Pouštíme. Tak. Aha, já nevím, kolik je delay. Snad zase 15 sekund. Krásný dobrý večer za 15 sekund. Je tady neděle, končí nám víkend, všechno se sere, zítra to zase začíná. Ale já jsem se rozhodl teda, že uděláme stream, protože v pátek, v sobotu nebyl. Já jsem potřeboval trošičku tady odpočívat. A v nedělu Cezar už tady nevydělává těžký prachy, ještě Mike, který u toho dojídá nějakou vegetariánskou pizzu, tak jsme se dohodli, že bychom teda dali stream. Tím pádem asi už všichni víte, určitě jste si to přečetli. Bude tady Cezar. Simačak. A vegetariánský Mike. Ahoj, ahoj. Vegetariánský, což. Možná se nelekejte. Já teda dneska je pravda, že jsem nikomu neříkal, že nepůjdu na CVčka, ale možná bych to mohl jako někomu napsat. Bude streamovat CVčka, no to zastane. No, já nevím. Ach jo. Já napíšu na TeamSpeaku, ať teda. Mě se to. Takže začínám trošku dřív, takže chviličku si, že jo, počkáme, jo, známe to všichni. Já se tady zatím něco přehážu. Jo, takže oni ve hře, nebo na TeamSpeaku nejsou. A... Prosím. Ve hře taky ne. Prosím. Dobrý, no, tak Majku, tak to když tak přijmi. Vydrž, já jsem... Tak, Tome, prosím tě, přijď na ten TeamSpeak, proboha, ty tady taky furt někde kempuješ. Ach jo, tak já si to zatím tady trošku pročtu, vy teda píšete jako diví. Do toho bych si ještě mohl zkusit zapnout ten stream. Já doufám teda, že dneska přijde pár lidí, když tak, jestli překonáme to těch 480 lidí, tak neváhejte a začněte psát. Jestli překonáme těch 480 tisíc lidí, tak pište určitě. Asi trošku ten chat vybouch. No. A rozhodně teda dneska asi devítky jsou zatím v plánu, ale ono to nejspíš bude špatný, tak budeme hrát čtyřky. Ježiš, to na to nemůžu, čtyřky, pětky musíme. Se čtyřkama to dělat nejde koncert. Takže uvidíme. Tak. Já chceš, Tome, no, tak tam píš si. Dneska jsem si říkal, že bych udělal takovou netradiční soutěž. Ale mám strach, že to asi úplně moc lidí neuhodne. Ale napadlo mě, že bych tady, že bych se podělil o svoje mučení s vámi a přečetl bych vám kousíček z knížky a vy byste mě napsali jméno a jméno knížky a autora. Mě by strašně zajímalo, jestli by to někdo poznal. Z takového malého úryvku. To bych asi četl až na konci. Je to opravdu 220 stránek umučení pro mě. Nemáte představu, co tady tahle knížka obsahuje za zvěrstva, jako to je... Vy máte povinnou četbu, nebo si můžete vybrat libovolnou knížku? No tak k maturitě je povinná. Takhle. Já si pamatuju na základce, že učitelka, tak si vyberte doma nějakou knížku, dějte z ní referát, přišel takový bučko, říkal... Stream bude asi 2 hodinky, no, tak dejme tomu do 9, když to půjde, tak do 10. Proč máš ženskou posadku na leoparda? Protože jsem debil, no, tak já jsem si prostě řekl, že tu ženskou posadku na leoparda vůbec jsem nepřemýšlel nad tím. Ne, ale víš, co dá tam do sranda? Co pak? Dá tam 3 chlapy a 1 ženskou. Táska, jestli by to střílelo vůbec. To oni by střílili do ní, jo. Ach jo. No nic, hele, jdeme něco to. Máš, Majku, 4? Na co 4, pane bože? Já bych potřeboval 2násobek. O, to je s preferenciálkou, ale. Valentine má preferenciálku. Ano, to se dostane jenom do 4. Cože? To je ten Valentín britský. Vždyť se na to podívej. Já nevím, jestli je to ten premium. A vidíš rozdíl mezi tímhle a tímhle? Ne. Tak jo. Je tam Valentine a Valentine 2, tak jako...
Jo, tak to nevidím, tam budu daleko. Jo, aha, vlastně já jsem zapomněl, že ty sedíš. Či... Já tam vidím nějakou IV, nějakou... Já mám jediný, co mám, tak mám tohle. A jo. No, tak dáme nějakou peďáckou. Peďáckou. Za jak dlouho to propukne? A ty to nevidíš? Opravdu to nevidíš, jo? Ale ne, Gold Noob terorist, no, tak to je... Tak to pustíme. Aha. Ježi, okay. Škoda, že jsem si vzal tu Matildu. Michele, dám za 50 metrů. Jenom dvojnásobek si odjedu tady s dovolením. Jinak zase, možná teda... Zítra teda... Možná teda. Zítra možná teda, možná. Zase odpoledne, od těch 5 do 7, bych třeba něco mohl... Taky jsme mohli zvládnout. No, to určitě zvládnete, to já budu ještě... Cezar bude těžce vydělávat peníze. Cezar mi bude cinkat. Já budu prdět v autobuse už tu dobu. A úterý rozhodně ne, středu asi taky ne. Nebo středu možná, čtvrtek možná, pátek možná, no. Takže takhle to je asi s rozvrhem dopředu. A... Já vím, že asi hrát jenom jeden stejný tank na streamu je docela na Pikachu, takže já tohle už dám třeba jenom jednu bitvu, mám schovaných asi 6 replayů, kde jsem na můj vkus hrál docela slušně, nebo tam byly pěkné ukázky toho, jak by se s Leopardem mohlo střílet, takže ještě musím stihnout vlastně příští týden udělat, namluvit video na Leoše. Plus teda mám nahraný na YouTube už Artinu, to EVčko, takže se těšte, brzké doby to vydám. Je tam aj, jsou tam aj další díl vašich replayů, takže zítra by mohly být vaše bitvy a ve středu třeba ta Artina. Uvidím, jak se rozhodnu. No. A co jste dneska pustili? Pustili jsme Leoparda pořád. Ježiši. A dobrý, včera taky, jako já jsem byl spokojený. Tondo, šup, skut. No, ty vole. Na otázku, proč hrou Valentina, je, že jsem si říkal, že bych si koupil toho pětkovýho Shizebrita, a potom aj toho šestkovýho, ale naznal jsem, že ten Valentine asi tak úplně rychle přexpit nepůjde. Navíc potřebuji toho Leoše hrát, jo. A plus ten, cože? Plus teda ten Valentine, já jsem s ním hrál 15 minutou bitu, kdy jsem to rozkempil, protože proti mě zbylo pětkový SCAčko, který se mě bálo. Protože mě došly goldy. Mě došly goldy a já ho prostě APčkama nepenetruju. Možná jsem si tam měl dát to druhý dělo, co má větší pene. A co má Matilda, si tam měl dát? No, tady jezdím v nějakou brokovnici. A nemusíš. Ale to je lepší. Já to nechám domířit a netrefím ho. No to si děláš prdel. Zajízdy ho trefuju a když to nechám domířit, tak ho netrefuju. No, ach jo. To bolalo. Tu, 2 kila hečkem, jo. Ten VK střílí, no. Něco special, nějakou munici. To ještě? To šlo trošku vedle. Ale už mám jenom hity, jo. No to je šajda. Nejcá tu defendit bázi. Okej. Okay. Jo, to teda nevím, co bude. To se nechcípnu na bázi. Ty bogo. No my to natáčíme a jako úplně utíkáme. No to nevím, jestli utíkáme. Paramedic dneska nebude, paramedic myslím, že není ve hře. Ale rozhodně v brzké době taky bych s ním chtěl zase streamovat, protože... Ježiši, co to děje, čtyři. Streamy s paramedicem nemají chybu. No. Ježiš, víme už, jaký je to Elhroš, jo. Tak pojďte, čubičky. Mám zapnutý bino, ale moc mi to nepomáhá. Ach jo. A? Špekenzí?
A? Jedu. Nemáš depresi, viď? Já s tobou mám taky deprese. Pojď se mi jedna chupata. Ačko. Ty vole, ale 40 sekund do kepu, jako, pánové. To nesíhám prostě. Zap to! Kurva, tady. Tak spoď. Nedokážu zabít ty. Já to nezdívám. Minuta, on vyjel. Ty dostal průjem, tak... Aby jedna. To je dobrý, když to domíříme, tak jde. Aha, OK. Znova. Já mu jednu pošlu a už je dead. A strong crash. Oh. A. To netrefím, no to. Ty. Mám rád takový prckolety. Ještě na takový obrovský mopě. Jo, trefil, jo, trefil! Já ne. Jo, cink! Cheater. Pane, já jsem vrah, vrah. Kolik máš na mágu? 500. A vystřel však dečka, pak se probil jednou hitem a mám liter. To je taková prasárna tohleto. Jo, jo. Ale to back, to je 25, kam já jde moje. Nevím, no, asi si dám spíš to druhý dělo, ale to je jedno. No co má to? Takovou tu flusečku, to nabíjí 1.7. To je sranda. No. Lux asi měl kepovací misi. Hlavně, že to platí až od pětek, ne? A ne, když máš tuga, tak čtyřky. A? Koncept. Pětky, 55. Česky a ještě 60. Dal jsem 700 damágu a mám 5000 V8, jo. Zvláštní počítáníčko. Jo, vaši počítání, jasně, hezle, to je zastřehočka. Povypí na všechny konverzace a jestli se budeme chtít zasmát, tak já potom začnu nějaký číst, jo. Hezky, hečka má 1000, jo, zastřelíš a máš to 3.8, to je šišmada. Tak. Takže jdeme normálně na normální týry, nebudu vás tady mučit nějakýma 60 traktorama. Dáme pětky. Dáme, zkusíme tu devítku, já zkusím, možná si podjedu všechny ty násobky, to není zase tak špatný nápad. Tak počkej, tam musím vybrat nějakou... Jo a pozor, já na centiákovi začnu vozit toho pudding. Tak. Tonsku, pamatuješ si na Regoz, nepamatuju si. Seká se ti to? Ne, mně se to rozhodně neseká, to mi věř. Dej, aby se dal nastavit kvalita, napiš na Twitch, ať to tam dají, to nastavení, to neovlivním já. Francouzský Artiny, skončil jsem u pětky, šestku nepojedu, nebo u šestky sedmičku nechci. Ani, no, osmičku jo, devítku ne a desítku taky ne. To zní zajímavé. Proč mám black screen, ani nic neslyším. To by bylo dobré si zapnout to... Počítač. Počítač. Obrazovku. Tak jo. Dneska jsem hrál s jak pan Zrem. Trefila mě nepřátelská osmičková lorka, dala mě za 300 a zapálila mě do nastavby. Jakož tam vozím čokoládu, tak jsem vyhořel za 1500. Jako za jak pan Zrem je 100? Jo. Já jsem dneska za jak pan Zrem a tady na té mapě akorát z druhé strany jsem vystřelil 4x na 500 metrů, netrefil jsem ani jednu střelu. Tak jsem se na to vysadil, už jsem si tam dneska nehrál. Strašný. Něco tam museli počítařit, anebo jak jsem tam dal ty bratry ve zbraní, tak asi jsou teplý, nebo já nevím, že se tam taky jebou a že tam tak není vůbec schopný nic trafit.
Kedýlej, opět máme 15 sekund. Kedýlej, ještě už to nenaběhá. Tak napište prosím nějakou odměnu pro Toma, jakou bych mu měl dát. Nebuče. Jakou byste vy dali Tomovi odměnu za to, že se starává o vás vlastně, protože on vám posílá mody, on se s váma baví. Já na vás prašky. Jako... No uklidnění, ale nějaký plíny. Něco, co bych mu mohl poskytnout. Naučit podniku. Naučit podniku. Tak šulině, já mám dát skor 5 hits in a row, takže 5 asi za sebou. Máš nebo dát, cože, 3 hity lukem? Aha. Nebo šíp? To je napsáno row, já nevím, co to znamená. Jo, aha, ty jsi. To víš, to je asi smajné strong English, no, ale já jsem na tom stejně. Jsem opravdu jeden z posledních. Ah! Jsem jediný z vás tří, kdo ho cinknul. Aha, dobře. Ty má, hosky. Naše 1390 se s tím nějak nesere. Ty vole. Oh. Panové OP. Aspoň minout, ty jo. To mě řekni, že na tom centiákovi vozím bino. Jestli ho tam vozím, tak ho hned vyhazuju. Tak jestli ho tam máš, tak asi jako jo. Ale bino? Proč bino? Optiku, ne? Nebo optiku. Optiku bych pochopil. A! Chury! A duhečko. A! A to se zastaví. Já to nechápu tohle. A pojď hešem. 557. Chury fuši. Co, proč jede? Zastav! Jo, to bylo rovo. No, aha. Tam to letělo. Prej 210. Huba. Já nikoho nevidím, ty vole. To by si chtělo oživit střelce, když na ně střílíš. Dobře, do země. Já tady, ty vole. Prostě do země. Ale to je jedno, tak prostě musím se jenom přistřelit, jo. No, tak zajízdy trefuju, tak je to dobrý, nezastavila. A jo, to štice. Vrtu 34. OK. Tak ještě potřebuji trefit. Dim, Irem. Půček. A spotting! Prototypa. Ty vole. Jak to je gr. On čumí na mě? Mhm, a ispoň střílí dokonce. To je drzej, viď? Hajzl jeden. Ty si to důležitě pochyl, tak. Tak to mě nevadí, jako, spíš jako jsem pro něho tak atraktivní. Jo. Nedívej se na mě, já se chci pohnout někam jinam. Ten hodnota stojí dobře. 330, pánové, to byl roll, to byl roll. Roll, to je úžasný, jo. Bylo 90, když je rožila, tyjo, tak hodně zatočila rychle, tyjo. Ah, upáci. Pecka bitva. A jeden, myslím tě jak prostě OPčko, jako... Fantazie. Prdele. Kapučino. Nedívej se na mě. Pryč. Kša. Ježka, všichni jedou? Všichni jedou ode mě? Kdyby nechtěl, abych si dal damáž. Damagu? Na magu. No. To není možný vedle. Ha! Vyk blbečku a já tě minul a nedostanu tu misi. Ty f***. On mě dignul. Dělej, já si chci si vysílat to tigra. Ty vole, tak malý roli prostě dávám. No dobrý, ty vole. To má průměr 480 ten náboj. Jo, jasně, 480.
Ach jo. Jako hash? No. No. Jo. Kudy jsi dal? Dobře, mám 5000, fajn, ale prostě mohl jsem i 6. Tyhle, to je na 5000. Kána! Ach jo, je paramedik. Čau paramediku, chtěl bych ti poděkovat takhle veřejně za to, co jsi mě poslal. Co ti poslal? Poslal mě nějaký injekční stříkačky, víš co, jak je to se mnou. O, řekni mu, řekni, abych to potřeba s adrenalinem. Jestli budou nějaký strongholdy, no nevím, možná někdy, určitě budou. Dal bych mu letenku do Anglie, Premiák na jeden rok, něco normálního pro boha, jako zase tak. Já bych mu dal letenku na Kubu, a bych mu teda americký špion do kufru. Budeš kupovat 30B, Tondo? Co to znamená 30B? To nevím. To nevím, malý, co to je. Je to velký nebo malý? Je to Bčko velký, 30B prostě. To nevím, co by to mohlo znamenat. Kde se ženeš typa 59? Od Wargamingu se ženeš typa 59. A já mu můžu sehnat, akorát je to, na, je to účet. Co si myslíš o BIA a o jejich podvázení, cože? Podvázení, čítování na CV a osobních misích. Nevím, jak čítují na CVčku, nicméně o BIA, BIA a CSA jsou klany, do kterých bych nikdy nešel. Protože já, jsou na tom, prostě ne, ne, nešel bych tam. A osobních misích, jako podvod v osobních misích, že třeba dělají odpočty, proč ne, jako já odpočty, odpočtu jsem se taky zúčastňoval, takže já nemůžu mít proti tomu nic, je to sranda. Krásná bitva. A i do plusu jsem šel. Ne, nevozím tam, proč to nabít tak dlouho, foj. Tak, a... Jo, je pravda, že Twitch poslední dobou hodně blbne, mně se třeba včera nechtěli načí stránky, jako buď je hodně zaprasený, anebo je někde problém. War Thunder asi v brzké době nebude, včera jsem hrál s Rambaldym to. War Thunder, hráli jsme Američany a opravdu jsem úplně tady omdlíval z toho, co se tam provádělo. Já ty, jako taky War Thunder, jo, to bylo tohle. Já jsem teď došel na ty Shermany a to je tak nechutná sračka. Jo, tady tohle, prej to nový metko, ne, nebudu to kupovat, nemá to preferenciálku. Už žádný metko, nebo žádnej to nebyl ani preferenciálku. Pokud to nebude za kampaň, nebo za nějaký sračky. Co tam teď budete dávat? No, dám nejde by... prostě nastavení. Nastavení tam dává Twitch, tam dává nastavení. To se tam hází automaticky po 10 minutách, ale musíš mít s nima nějakou sračku. Mě to vysvětlil, viď? Ježiši Kriste, tady je nějaký šílenec. Tak tam dám ještě T-54E1. Mohl... Co je T-54E1? Alien. Vidíte někdo Aliena v mé garáži? Tady spíš pro hráče do decim, vidíš aliena v mé garáži. To tam máš všude alieny, ale v hlavě, ale. Funky! Alien! To má kůh. Tak mi zbývá poslední. E5-ku hrát nebudu, protože je to cheaterský tank. E4 nebo IE7, IE7, to je snad jasný. Náhodou E4 taky dobrá. Jo, ale... Já když jedu s E7, tak E4 je, takhle, E7 je jediný tank, který dokáže probít za jízdy E4 bez míření. Co dneska přesvědčil gitár, jak je E4 opancerovaná prý. Ha, cezorá cinkáno, pfff, gankarý za 2000. Říkám, ty král, to jich se asi taky posral. Webka bude, až bude Cezar. No. Cezar už byl, v roce 500 před naše letopočtem, tak máte po ptákách. Jo, Cezar už byl, pravda, to už dávno. My jsme jenom napodobitele. Ale to, už si to tady připravu, už jste si sehnali prostě radlo se zlatým rouchem. Ještě si musí sehnat ten skurvenej, ten věnec, jak měl na té hlavě z těch, teď nevím, jestli to je olivovej list, nebo dubový, ale to je jedno. Olivo, ne? Já teď nevím, myslím, že...
No, myslím, že olivový. Tak si kup nějaký olivový olej a nalij si ho na hlavu. Ale nejsem fatty pillow, ty vole. To je pravda, no, mohl by si s tím potřít. To by dopadlo, a nemá 160 kg, jenom 159 a čtvrt, kurva. Ne. Mm. Fatty pillow hlavně není fousatý jako já, ty vole. Mu to steče po ty... Naolejovaný Cezar, ty vole. Ty krali. Dneska jsme hráli to, co? No to je jedno. Když neznáte, tak dneska jsem slyšel úplně krásnou výmluvu. Hráli jsme, Mike tam vlastně byl, nebo nevím, já myslím, že jo, ne, tam byl potom, tam byl už někdo jiný, ale hráli jsme teďka a jeden četař minul, ne, minul enemácký tank a říkal, ty vole, já jsem úplně sklouzl teďka ze židle a minul jsem. Sklouzl ze židle, jo, tady by se stalo, tak musíš jít tu velkou dutou ránu a pak musíš jít nadávání a pak to pasají. Ach jo. Tak hele, mám tady misi, že mám od Dinga dvakrát své HPčka. Už nefungujou, ale prostě předtím ve hře nebyli, já bych jim napsal, že dneska na CVčka nepůjdu. To je OP. Ne, to je poslední mise, která potřebuji splněna v Irách, abych udělal 15, že jo? No, já jsem to včera udělal s Akilem. Třeba to s tím Akilem nemůžu dát. To si... Dobře, fajn. Tak čipni, potvoro! Tak jo. Rychle pryč. 53 to sebe posílá. To si děláte, protože 43 na jejich bázi nic nevidí. Hmm. A tam jde 13.90. Je to 90. Super. Obě dvě jsou tady, obě dvě tam jsou. Pízej má kde ta žak, ty kde. Co já v prdel, ne, že nikdo... 90, a já jdu spodem, já jdu prostě spodem. Mhm, a tak to. Prostě mám nulu a... tohle trošku nechápu, jako. Já mám taky dobrou výmluvu, jedeš, zasekneš se, co tam děláš, kam ty mi skáčou do cesty? A, Charva Uduing? Dobře. To, jako já dávám stejný roli jako ty. Dobře. Jestli hraju na bungee jumping nebo co? To je dobrý, že VZ-ko má stejný roli jako Conqueror. Jo, jo. Goldis Noobis Platoon. Počkej, já střelím hitama. Tak to se omlouvám, jestli střelím hity. O tom jsem nevěděl. Cheater! Já tu Artinu najdu. Vykuchám. Taky. Jako enemácky tanky prostě zmizely. No, jsou všichni dole. Ach jo. Je dost možný, že se to tady v tom streamu bude opakovat častěji, že jsem právě chastal trap. To je si vině! RC, kvůli. Když takhle se zade, prosím tě nějak... Nech, já bych ho rád to zramoval. To já bych ho rád zramoval, ne, tu nemá schovatý. Doufám, že ho trefí. Počkej, já ho tam vytle... Ne, my jsme na streamu. To je nic. streaming platonik, šajce traktor. Jdem kepovat, co? Ha, kepovat si mise! Utak! Máš kepovací? Škoda. Já už mám jenom jednu misi, že, kterou má splněte od Dinga dvakrát co HPčka a střeba 15 damage, že? Tak mám věny hotový. Není z 12, no. Tam 13 damage, no. A mám 1393. Počkej, ale pokosíme tady toho bulldoga, ačka si blečko. Musíme to kepnout, úkol je obsadit základnu. Jo. Já tě zramuju! A! Ne! To není fér, tohle. Majku, ta zelenina z tebe nějak mluví. No, jo. Je to cítit, jak to mě hnije. No, hlavně počkej, až začne mluvit ty chili papričky. Mm. No, budeš mít skrvek se v břiše. No. A, bulldog! Utak!
Mám nabito. Jsem nebezpečný, když mám nabito. Já bych se z toho dopostal. Jo. Ne, to radši ještě ne. Ty tady zpíval ty odu na radost. Že mu šlehali plameny z prdele z toho čili. 374 lidí. Minule bylo 380, tak to hned takhle v začátku. No, možná, že dneska ty 4 kila dáme. A dáme 4 kila. Dáme 4 kila. Já se tam připojím, abys tady jednoho člověka navíc. Takže já si nechám dát jedno. A, Jiřírka. 15 damáků. Máš útočníka? Dneska, pánové, dneska jsem si dal konečně Lirviněku tu medaili. Dekapování báze. Tak. Takhle by to byl fail, až bys to bylo špatně, tě. A, já jsem to kepnul. O, dobré. OP. OP? A, Ponce Knup! Má útočníka. Nebudou dneska odpočty, nikdy nebyly odpočty. Já vám odpočítám, 3, 2, možná zítra, tak aj tak. Jaký mám názor na Esto, to jsou názory. Já jsem dneska slyšel úplně brutální. Pánové, to vám musím říct. To je brutální názor na Estovku. Povídej. Já už to, nevím, to někde uložím, já to řeknu svýma slovama. Esto je horší varianta E75. A pod tím odrážky. Je to pomalejší. Má to velkou vanu, velkou věž. Celý je to velký. Prostě je to obrovská krabice. Já jsem si vzpomněl na video od toho Ranzera. Viděli jste to nový? Asi jo. S tou Estovkou. Jo. A ten srp ta zabává plníkem. Ty tanky zmizej. Tak po téhle bitvě já vám přečtu, teda zkusíme si udělat nějakou tu soutěž, kdyby se náhodou někomu postěštilo. Postěštilo? Naproti mám úhlavě. Už jste řešili VOTCZ Karamba 60, že se viděl. Takže on je nějaký video aj z toho? No tak, já nevím, já jsem to neviděl, když tak... Někdo mě ve hře pošlete, prosím vás, odkaz na to, já se na to teda podívám, pak vám na to klidně můžu říct svůj názor. A co? Nevím, někdo tady prej... Karamba? Jo, hele, Tondo, víš, že mají dovat tam přidat mouze? Jo. Vole, to bude prdel. Když se to bude parametry jako ve vodku, tak potěž prdel. Tak. A jdeme. A když tě teď vidět to dost cítíčko, tak jak se dneska hrá z gitára, pro jeho potřebu dát CDčko. Tak jak se to, jaký, devítky. Ale to hodil ten cítíčku. A tři, i tři, ta, cože? Třikrát větší damage než jsou HPčka mýho tonku. Vlastně to jí zajímavé. 4500, to bych ale nesměl hrát s váma. Ale jednoduše, Tondo, já potřebuji odcinkat přes 3000 s tímhle ctím, no, tak jako... Není problém, 3 jak pal dřív. Jo, tady máte 28 koncept, jo. Cože? Tady ten frajer, ne? Ten jako Agile, názor na používání serverového zaměřovače. Já teďka používám serverový zaměřovač, všichni to moc dobře vidíte, tak asi ta otázka je úplně vedlejší, tak jestli ho používám, tak asi ten názor jako na to bude docela dobrý. Používáme serverový zaměřovač, aby jsme mohli natávat... Počkej, já bych to řekl spíš takhle. Používáme serverový zaměřovač. Hajzo. A minut, ty vole, kreténa. Protože tady tenhle ten pičulin, ty vole. Podívej se na to. Ach jo. A není číhala kraveverku. Jak tam Wi-Fi čas toho rohu, ne? Prej... Ho, ujel jsem jim! Tak takhle přesně vypadá serverový zaměřovač, ty vole. Jako jsem viděl pár videí na to T28 koncepta. Jo, jo, já i na tu 56. 54? Pane, já viděl 55. Teda 55. No, víš co myslím. No. 54 je hodně replay. Jako já bych takhle, pokud... Jak si ho tady prohlíží, ty vole. Nech ho bej, zase tě to můžeš až potom. Já jsem to video neviděl, nebo něco, nějaký článek o tom, ale pokud
jestli to dobře chápu z toho, co teďka tady jenom tak lehce čtu, tak jestli BIA dělala odpočty kvůli tomu, aby si plnili osobní mise, tak já si myslím, že to je krásná ukázka toho, proč třeba být členem klanu. Protože jako jste členem klanu, tak si pomůžu. No tak prostě proč bych musel tu misi dělat 60 bitev, když ji můžu mít za jednu hotovou. A pokud se najdou lidi a domluvíou se, tak to je krásná ukázka prostě spolupráce, tak jako proč ne? Jako já si myslím, že public je tak doprděnej prostě špatnýma lidma. A to, že se prostě jeden klan domluví, nebo prostě x klan domluví, že si jdou dělat mise, tak proč ne? Jako ten public to ničím nezlepší, ničím nezhorší. Nikde není papír napsaný u toho, že to má být jako třeba při kampani, že? Jako, já si myslím, že rozhodně podporuju tuhle myšlenku. Já kdybych prostě se dokázal s někým domluvit, že prostě jdeme, teďka mě nechte do nemáckého týmu nastřílet 14 killů a pak mě zabijte, protože mám 14 killů, dostanu medaily a nikdo se mě nebude ptat, jestli tu bitvu jsem vyhrál poctivě, nebo jestli jsem se domluvil. To budu vědět jenom já. A ten, kdo tam se mnou byl. Takže jako já a i tady tohle prostě neodsuzuju. Naopak, já si myslím, že to je pěkný. A jsem pro. Tak, teďka já jsem teda úplně zapomněl hrát, ty vole, no, tak jak mám na střeji 4500, když mě tady zde nechala, ty. No tak to taky máš povídat a hrát, to nevím, jestli ho nic mohla vyprávět. Okej, okay, no, tak. 701. To je 28 koncert, vypadá jak divně najebaná želvat, jo. To vypadá, já jsem teďka neposlouchal. Jak divně najebaná želva. Uf, má výseč jako kráva. Jebat želva? Najebaná želva, vyčistí si uši. Ah, damage. Kolik máš ještě nábojů? 6. Aha. Co se stalo, prosím tě? Moje cykno! Ach jo! I to neartikl! Dobrá. To si děláš, prdel! To nekáčko se mě tak bálo, že vystřelilo úplně napředek a cyklo to jako svině. A je to. Obsaď bázi. Bodíky, bodíky. Bodlíky? Co? Majku pozdě dělali, že se umíš hejbat. Já se tě snažím útočit. Tak. To bysme měli. Tak tady někdo píše, tady mě někdo poslal ten odkaz, takže VOT. Chytře to, to, takže počkej, VOT. Takže smažu tečku. Dám tam normální, rovná se, přesně tak. Další podvádění v individuálních misích, hlavně v hlavní roli tentokrát BIA. Tak já tady vás přepnu na snímání monitoru. A tam došli ti ještě skáču do řeči. Já si myslím, že tohle to je spíš zaráží, že když potká Biáka, tě to 0 až 10, tak vždycky ho potká v Artině. A když ho nepotkáš v Artině, tak můžeš tleskat, ty vole. Už to je klan Artinářů, ty vole. Dobrý, můžeš povídat, sorry. Doprodova analyzovali to tady, zase už jako kdyby VG podpora něco psala. Cože, to nemám pořádně zvolnou. No. Tak jestli prostě tady je vidět, že prostě se cinkají navzájem, tak to mě vůbec nezajímá. Je mi líto, že tohle píše Karamba. Je mi to líto. Je mi to líto. Tak, no, takže to... ano, je to prostě to, co jsem předpokládal. Je to
To je čistá závist tohleto. Taky si myslím, jako. Nebo takhle, z mýho pohledu. Prostě, když se domluví parta buštů, že prostě to udělaj, tak prostě ve 4 ráno přijde vodko, veme se 30 lidí, 30 desítek, odpočítá se to a prostě vždycky se potkají v tu hodinu. A nasrat prostě. A udělaj si misi, proč ne, jako, jako já si myslím, sorry, že Wargaming a tady takovýhle RNGčko nás ojebává denodenně a to, že prostě se lidi domluvijou a chcou si konečně užít taky to, že se jim něco jednou povede, tak jako krása. A zjednodušit si to. Zjednodušit, proč ne, jako, proč ne. Proti tomu ani se mám, jako vyloženě bych byl nasrat, kdyby našli nějakej, vole, jako skulinku, vole, kdyby se nainstalovali co do vodka, no si vzali 260, jo, ale... Tak, jo. Tohle to bych ani nějak neřešil. Taky bych to neřešil. Tohle je vyloženě prostě zase zveřejnění prostě... Já nevím, jak bych to popsal. No prostě nechcanosti, no. Prostě snaha prostě uvalit na ně zbytečnou špínu, jako tohle se dělalo ale vždycky a všude. Není podle mě klan elitní, nebo na vysoké úrovni, který by nikdy v životě neudělal odpočty. Asi tak. Vždycky se najdou. Asi ne, tak. Dobře, i kdyby to nebylo organizovaný vedením, že to prostě zorganizovalo třeba pár lidí, vždycky prostě si myslím, že někdo z těch zkušenějších hráčů se zúčastnil odpočtu z nějakého důvodu. A to je úplně to stejný, pozor na to, tohle je úplně ta stejná situace, trošku převedená, v tom, když jsme v rychlé rotě hráli tu hon na lišku, jak jsme tam odpočítávali, já jsem to streamoval, a to stejný na VOT.cz mohl napsat Karamba článek, hráči rychlé roty ale... pořádali odpočty a kazili public. No, jako... Můžu? Jenom no? Do toho skočit. Povědej. Nebyla ta soutěž ale na tom založená? No ano, byla. No tak ano, ale tak to nemůžeš teď srovnávat. Ale, ale můžeš, protože jsme dělali odpočty a údajně jsme kazili public, protože jsme tam... To takhle, tam píše, že kazili public. Aha, no to jsem to... si nečekl, ale jako asi to z toho tak vyzní. No ne, tak on vlastně myslím, že primární jeho myšlenka byla prostě o tom, že oni si jo, dělali... Jo, jasně, rozumím, jo. Ale já teď prostě jako, já se tě ptám, jako. No, asi jo, máš pravdu. Primární myšlenka byla toho, že jako kdyby podváděli při plnění těch misí. No, to si myslím, jako. Jo, že, dobře, jo. Ano, jo. Ale... Tam to byla náplň, že jo, tý soutěže, že? Jasně, no. Ale i takhle prostě mohl třeba jo, napsat, že dělali odpočty jenom kvůli tomu, aby se pobavili, jo? Víš co, něco prostě takového mohl napsat. Podlik je vyloženě o pobavení. Denodenně se tady všichni bavíme tím, a který šikonujeme nějaký rajčátka, jo? Pak pošíláme toho replay a říkáme, o, to byl ale gros, jebuček. Takže jako, já říkám, proč ne? Já nevím, jako tohle to je zrovna věc, jako určitě, z který bych se nezesral. A známe spoustu případů, kdy si takhle lidi udělali prostě 15 kilů. Jo. Aha. Třeba s 268. Aha. Například. To nevím. Jestli. Nebo ty jsi to říkal, ne? Že nějaký... Já jsem myslel, že to bylo v rotě. No tak v rotě, ale víš co, tak... Ale teď já jsem se na to koukal, Tondo. A v rotě můžeš, si mohl získat... Jako oceň, jako je sniper, ocelovka, takovýhle. To je píčo, ta artina. Ne, ale nemohl si získat válečníka, takovýhle. Medaile si nemohl získat, víš. Takže já si dost myslím, že to fakt dá na public. Ty jo, fakt přes 400 lidí, dobře. Takže až teda po téhle bitvě uděláme teda nějakou tu soutěžičku. Takovou menší, no. Tady jsme asi chcípli pravděpodobně. Aha, no ale já se teďka spíš plhám k tej... To jsem dobrý, protože plhám tam. Ne, vůbec nemusí zajímat, že jo, co se děje na té straně. A navíc, jako myslím si, že některé mise od Wargamingu jsou tak strašně na prd, že by si zasloužili tady takovýhle věci. To si děláte jako ze mě brdel teď. Hele, já jedu co můžu, točím se tady na místě. Co si myslím o Mausovi, který přidá místo VKčka? Nehrál jsem s ním, neviděl jsem ho, nevím, nic si o něm nemyslím. No je to jednoduchý, jestli mu dej tu 150, jak to bude jolo teda. Měl by mít 200 mm na pancíři, ne, na korbě, a 200 páďo nebo 300 na věži. A mám za to, že ta věž bude mít 105, na přední plá. Ne, 105 je málo. Tak jsem tady neviděl. Ty mi neříkej, že tady vysekáme, ty vole. Jo. No tak aha, on tady přijel Elburst.
A ta Artina, ta mě normálně chce vyjebat díl do věže. Já se tady točím, se omlouvám, ale prostě... Já jsem měl na bázi, pak jsem se zase otočil a teďka jsem se za to otočil. Já nebudu mluvit, já musím se soustředit na hraní. Jo, tohle není ženská kurva. Já jsem to bohužel kurva, no. Ale to bylo? A co kdyby se ti zaplatili plastiku? Jaký ticho? A někdo mě ponkuje? To bych kdo ponkuje. Tak to bych nechtěl. Ponkuje mě? Bohužel. Na to Cezare nemám co odpovědět. To tě totálně odzbrojil. To jsi neozbrojil jako... 95. Nech. Ah, kapurkr. Ty, ale já bych si měl stopnout před toho jetpacka, že? To už asi nestíhám. Po jetpacku, jo, 1035. Artinia, pojďte, pal! Ten mouse ani ne sidescrapuje, ty jo. To pytle! Tady budu potřeba pomoc, jo? Děkuju miláčku. To nevím. No Majku, seď to vodou a jeď to. Já teďka přebijím. To je jedno, tak... Ale já tam držím tu, to naše EVčko, že mu pomáhám. Uh-huh. Ale já jsem tak levej! N12 zapte, prosím vás. To byl... Nějak. Dobrý, to vypadá, že on toto, to se už budou bát. Kam ho mám zabít? Mám ho zabít do věže, co? Tak, a už bývá jenom S-tovečka. A teďka napíše GOLD NOOB TERORISTA! Ah, fuck you, noob! No má 30 mápek, jo. Aha. No tak to už je. Lorka ho zapálila, ale... pánové. Lorka si rozebrala E-stovku. Klobouk dolů. A četl jsem, že to nebude 150, ale bude to prej 149. Cože? Že to nebude 150, ale 149. Tak blbost. Jsem četl. 149, jo, myslím... co to je kurva za dělo? No FTR, jsem to četl. Ta se spíš někdo překlep, ty vole, 149, to je blbost, to nemá důvod taková ráže. No, já se jdu podívat. Podívám se. Stoková 128. Ano, to bych pochopil. I... jo, a v závorce je 149 mm. Stock gun 128 mm, v závorce 149 mm. To nebude penetrace 149 mm. To se no, nevím. No od ty gany 3000, škoda. Je tam penetrace 240, damage 490, jo, tohle jsou normálně to, statistiky... 128. Ne, to, dívej se, když ti to pošlu. Alebo já to vlastně můžu ti to poslednout ten odkaz, co, že jo. Já když znovu ukážu teda ten monitor. Tak, když se na to podíváte, tak tady, já to přiblížím. Takhle. Tak základní dělo 128, topový 149 a průměrně jde mi zase základ 490 a 149 700 pádě. Takže buď je tady překlep, anebo to bude nějaký prototyp děla. A i tady toto všechno platí, jako TPMko. Čas přebíjení, no 20 sekund přebíjení, jo, ty fale. Takže asi tak. No tak, asi už pobyly tanky radši brát nebudu. Jo, takže připravte se. Jdu vám teda něco přečíst, ničeho se nalekejte. Úkol je velice jednoduchý. Kdo uhodne název, jméno knížky plus jméno, příjmení autora, kdo to napíše do... pozor na to, uděláme... Jo, kdo to první napíše do chatu správnou odpověď, tak mu pošlu, nebo první tři, nebo já nevím, podle toho, kolik budu mít peněz, já se budu muset ještě potom podívat. Kama 20 korun. Podle toho, kolik lidí to uhodne, ale připravte se na to, že to je fakt jako masakr, jo. Tak mu pošlu 500 goldů, jo, mohli bychom dát. Já bych dal klidně první tři.
ale ne, to by mohli opisovat. A vlastně oni nebudou vědět, který je správně. Uvidím, podle toho, jestli to někdo uhodne. Já si myslím, že to spíš někdo nebude vědět a budete se mě všichni smát, jak čtu. Já se ještě napiju předtím. Je to takový... Nezapomeň, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Jakože lalalalalala. 9, 6 by měla být ve čtvrtek, tak se připravte. Jo. Je to úryvek, je to knížka, ve které je napsaný takovej dopis. Někdo píše někomu dopis a já vám přeštu tady kousek z toho dopisu. Píšu vám, co víc, píšu já vám. Co na tom slova pozmění? Vím, sama s tím přivolávám. Trest, vaše opovržení. Jestli však sebemenší závan litosti vzbudím ve vás cti, nemůžete mě ztratit. Všechno by, věřte, ve mně spalo. Nikdy bych vám s tou bezmocí, s tou hanbou nešla na oči. Mít naději, a třeba s malou, že občas, aspoň tu a tam, projížďka zavede vás k nám, že vaše tvář, váš hlas v mém světě mihne se a že pak jen vás budu mít v srdci po ten čas, než zase znovu přijedete. Vás neláká však společnost, na vsi je všechno všední, skromné a v nás nedajdete skvost, i když jste vítán v našem domě. Ty krávo, to už tam někdo dokázal napsat, jo? OK. No je ten Harry Potter 2. Harry Potter 2 hlavně, no. Takže já bych tady dal pomalý režim, tak, abych si vás trošku zabrzdil a jdu si najít první odpověď. Já budu potřebovat ještě potom potvrzení asi od Toma. Takže... tady vidíme nějaký mazáníčko, černou obrazovku. Tak. Jo, prejsek a kočička Karel Čapek určitě. Takže já si myslím, že první tady asi bude od toho hráče Lannis, SGT Lannis, Aleksandr Sergejevič Puškin Evžen Onegin. Je to správná odpověď, takže já doufám, že pod tímhle jménem tenhle hráč je i v tancích. Já si ho zkusím vyhledat. Tak je případně napíše konverzaci do toho, do vodka. Aha, není. Takže já poprosím tohohle hráče, toho hráče, pokud má teda vůbec účet na tancích, tak... Tak. To je dobrý, ale to může napsat někdo jiný. Ne, tak ať ten hráč odepíše znovu na Twitchi zprávu. Ať znovu napíše zprávu, jak se jmenuje v tancích. Asi. Ať znovu napíše zprávu a to, co napíšeš, takhle, to jméno, co napíšeš, ty výherče, tak tomu já pošlu 500 goldů. Takže... No, nezapomeň to napsat CZ, jo? Takže je to na tobě. My si mezi tím dáme teda bitvu, když tak... Paramedic to taky uhádl. Jako klobouk dolů. Klobouk dolů, je vidět, že tady opravdu... zapnu si je jinak Lania. Dobře, takže... Dobrá práce, Lanio. Doufám, že to čtu správně. Děkuju, že to teda někdo přečetl. Doufám, že seš to ty. Tady z klanu Parom. Já si tě přidám do friend listu. A když tak ještě, když tak napiš v té hře. Jestli seš to ty, protože si mě to tady ukáže. My mezi tím teda dáme další bitvu. Dáme poslední devítku, kterou ještě nemám od toho, aby to je 54. Počkej, ne to nezapíne, to se mu to tam zamysl na metku. No jas. Tyvaje, počkej, co to je za bordel. Docela hodně lidí to tam začalo psát, nevím jestli se tam kopírovalo, ale jako... první tři jsem říkal samozřejmě, ale je tam důležitý to, že jste mohli třeba kopírovat, ale já vám věřím, že jste to věděli a určitě tady tohle rozhodně ještě nemám načtený všechny knížky k maturitě, takže až budu mít zase vlastně zítra si půjdu brát další, tak u nějakého dalšího streamu vám až doštu nějakou knížku, přeštu zase nějakou ukázku.
a uvidíme, jak moc budete dobří. Ale pro mě je Evžen Oděgin utrpením, protože 220 veršovaných stránek poserte mě, fakt. Ale říkám vám, pokud chcete do školy, do práce, místo, já třeba jezdím 20 minut, místo 20 minut jet hodinu, tak doporučuju číst, jako fakt. To neutíká, prostě vám se zdá, že prostě, vždycky jsem se tak těšil, já už jsem se tak těšil do té školy, protože už to budu, já už chci vystupovat, už chci tu knížku zavřít, ale člověk se aspoň trošku těší do té školy, když chce knížku, ale nakonec, pěkný, jsem spokojený, že jsem to přečetl. Když to na prváku nám dali, jako jenom prostě češtinářka, tak nám dala to, seznam, ať si z toho je, co vybereme. 464 lidí, pánové a dámy a věci. A věci a boti a čiteři. A věci, boti, čiteři, děkuji vám. Děkujeme vám, rozhodně to není moje zásluha, že od Cezar, ten se furt směje. Paramedic, ten taky, ten vlastně už má ale svůj YouTube kanál. Ale jak jste streamovali, tak jak jsem měl to uchopit, jak to je furt to chceli ty sračky. Tak jsem se koukal, jenom na jedno sluchátko, to bylo dost dementní. A teď si je ročet ty tam, že stream se musel stopnout, protože ty vole, tam ten tvůj tank skákal, a říkal to ne, to bych musel psát, že ti to laguje, a to zas ne. A teď jsem to, na to čučel a teď tam někdo, a co to je, stream bez Cezara, jako to, utopenci bez cibule. To je pravda. To jsem jako z toho se fakt chcel, ale lidičky, zvykejte si ty vole. Docela hodně lidí chodí na streamy kvůli tobě. A, tak to mě docela trošku vadí, jakože nechodíte kvůli mě, ale kvůli Cezarovi. Tak jasně, prostě. Chceš přibrat trochu sádla. Že vlastně já jsem taková nechtěná osoba, no ale. Nemůžu jseš, být, ne jseš, to. Jseš poskytovatel. Welcome, Strefa. Ty vole, ale a ta cheater. Jel z ho, jak tam udělal ten Matrix. A, běž. No, to bylo. On se vždycky otočí, chudák. Co si děláš, kozi? On zrovna vyjede a já tam trefím do věže. Já to nestihl. Jsem teda, pardon, takhle, jako, abych řekl pravdu, já jsem chtěl trefit, víš, ale samozřejmě jsem minul. Jsi chtěl trefit? Mě jsi chtěl trefit, ale nebo jsi chtěl trefit? Jsem chtěl trefit. To se mu to vyplatilo, teda to vyjetí. No. Koukal teda, že mě cyklu. To se mi právě na ty epoky tak strašně líbí, no, jaký to má. Ano, Tome, zásadní otázka, dáme 500? Dáme 500, to je moc dobrá otázka. Samozřejmě otázku na tohle odpověď znáte jenom vy. To... Je trefil do věže, nebo kam se trefil? OK, King Tiger na 260 nebo 270 metrů instantní poklop sáčku. Ty puserante! A ti že do mě budete střílet. Ne, rostnu motor, rostnu. Vole, trefím hlíní. Hledá munici, ty vole. OMFG. Cezare, ten ta 54 chudák, ty se nám asi naštval. No peška, no. To má hra proti číteru, ne? O, tady to puklo. A je to. Pádím do kelu. Děkuju moc krát. Leošu, pospěš? Rikašák. Rikašek, leoparda, okej. No. Abhála. Abhála, tak jdem na střed. No to a určitě, určitě. Ty tady šukaj. Oh. Můžu se přidat? Kto z šuka do plutu, ano? A? To šukat Majka do Ryťo kroužku? Ryťo kroužek. Tady jsou nadám tam kempy a 54 nám předvezat, to se mi nelíbí. H54, tak počkej, napřiznásilníme tu toho objekta. No než tam dojedu, tak byl dopět, nebo? Ah, kuk! OK. To byl, já jsem měl lak. Cože? Cože, druhý? No to snad ne! A ty sklouzáváš se sitle? To běžo, už jsem se mi dostal. Lidi, jsi ze mě prdel, no tak prostě jsem levej, no, tak. Ah! A tak jesko.
No ty vole, ale dvakrát minut object up a jako... Já toho leoparda vykleštím, až ho uvidím. Rumba má prejovnit, jsem slyšel. A Rumba má velkou rumbu. Rumba má velkou rumbu. Já ho zničím, z toho leoparda, já ho zničím. Ty tam majku můžeš střílet? Ojejej. O, oh, to fajné pozice. Já vím. A teďka ten Leošik, je vzadu na bázi někde. Jo, ale potřebuji dát do něj pánov aspoň jednu ránu ještě. Nabijím hešáka. Okej. Okay. Ty puserante! Co si ty vůbec to volofat na mě trilek? To být velice neferofé. A musí Majku dát Cezar, jo? Jednu ránu. Můžem? Jo. Zase jsem minul, já jsem tak neschopný Polák, to je strašný. Jich cipni. Amo. Munición trefa, bum bum. A Isu, bum bum. Ale... Kepovat, kepovat, musíme kepovat, kepujte všichni, kepujte, kepujte to. Ne, Majku, musíš dát kill. Ne, musíte Majku, to... Majku, ty je ta chluba. Kepovat musíte, ne. Aaaa, ty ale píšete jako docela moc zpráv, já to nestíhám číst. No, Mike nám posral, já musím za to ukřižovat. Se ta nechá prcat a pak to nevyužije. Názor na Teos jako na klan, Teos už neexistuje. Jestli Teos je, tak je to ta druhá linie. Názor, teď si s tím vysral. Já jsem takový Polák, já to vůbec hrát neumím. Oh. Panové, jdeme klikat, je tady tolik lidí, já si myslím, že bychom měli dát jednu klikací. Teď už děláš prdel, že jsme dali dohromady 10 000 damage na celý. Jdem klikat. Cože? Ne, Mike nemá klik. To je jedno, nemá. Mike bude skaučit. Mike vezme desítku a my jdem klikat. Ajajajaj. Ajajaj. Ty vole, velice výživná konverzace. Jo, Mike. Pozor na to, já jsem teďka v klanu Common Bitches. Oh, bitches? Už si udělám množný číslo. Nebo Common Bitches, je nás hodně. Kdyby to neměl o něco menší klikač, tak já taky vezmu klikač, ale nemám. Ale tři asi budu. To tak hezky zestupně jako. Sedm osou davět. Jo, ne, počkej, já si tady vezmu. Ne, tři ne. Ne, ale tři já ne, si jdu pro pití, odpalte to. Odpalí pal! Co víš o čs tancích ve VOT? No nevím nic. Nebudu dávat slow mod, on tam je Tom a Paramedia. Paramedic. Klik, klik, neuklikat, neuklikat. A do prdele, Kharkov. Ať si zaklikej. Ach jo, mám si zaklikat, poslouchej. Jo, umíš to, máš to natrénovaný. Můj nejlepší tank ze hry byl 26, objekt 268 a Foch 155. Před asi 10 pěti. Jsem tady. A je to. Je to venko. Enemy tank. A to asi damage to enemy vehicle. Cože? Jo, tak mám dát 2000 damage a zabít damage. Ok, mám dát 15 damage do tanku, který nebyl dispotlý. Nemáš by náhodou dispotlý ty? Možná špatně překladal. Já si myslím, že špatně překladáš. Let's go! Let's go! Počkej, a jakou nějakou dobrou strong pozici? Zajet někam do rohu, zamířit na roh a předesknout a ty ha! OK. To mixer s tou lourou. Ah! Cezare, rychle otoč se! Majku, jeď to, jeď zelenou, zelenou, jeď zelenou, my ti tam budeme střílet. Jo, zelenou, jo, tady, vole, zivní mapa, jeď zelenou. A pošti řekneš, jo, jasně, jeď ty stromy, tam ten prales, jo, jasně, džungle. Nechte mě žít, já už budu hodnej, přísahám. Maminko, maminko, já budu hodnej, ty svidětla. A na ně se můžu střílet, co to je? To je velice kokot pozice. Fetečko tady chceme, fetečko. O, oh, borsík tam někde je. Hezky. O, oh, borsík. Ne, hele, tady je nějak moc. Hele, mazej do postele. Ha, oni tady nespotujou. A ten, a.
Já potřebuji zabít devítku. Tondo, jsem to palte. A. To nemůže. Nic nebude. Majko, máš vodítko? Hele, Amorek. Dal jsi mu hezký vodítko, pěkný. Mě nebaví, já jdu tady mod, tohle mě nebaví, tady kemp. Nebudu kempit. Máš graj sám oka, jedem. Cože? To je za traktor. Jedem TDčko, máme tady já houfnici, 1750 průměrný damage, to je. Nechte mě být. Pojď, jedem, pojď, roztačíme to. Ale na hovná potřebuji zabít devítku. Vžim. Tu SNS5 a tady popravím, počkej, to je naše, aha. Tady si počkám. To je jasný. Tady si dám takhle arty pohled. A pojedu. Tady na mě vyskočí ověča, jim ty tam pošlu to ječko, to budou čumět. Tak pojď. Chci zabít vafli posranu. Ježiš. Tam potřebuji být asi 75 jako úhlap, protože jinak tu trefím. Tady nám to trošku vykadilo se. No, bylo jich tam hodně moc kadění, že? Takový... Elbučo kadění? Takový průjmus trošku, no. Tak já jdu teda si hrát na Tondu, jo? Říká... Počkej, proč tam nemůžu střílet? Já být nesmrtelný, já být Artina s velice good armorem. Tyhle večer jsem se koukal na Hedzera, ty krásu, to bylo neuvěřitelné, že to je. Ne. Aaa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 
Majku, přijeď, přijeď, potřebujeme tvůj zásobník, přijeď, Majku. A já tady potřebuji ještě udělat... Ale tady nepotřebuješ nic udělat, tady potřebujeme tvoji pomoc. Co tady končíš? OK, jde to do prdele. Mělo trefit. A jak, počkej, jak mě to takhle trefilo? Aha, přes to okýnko to tady jde střílet, jo. Vy to předělali, ty bukvice. Ale dobrý. Už klidu, dobrý. Ale ne, tohle byla jenom taková odreagovačka, tady toto. Ba, ona nadala moc dobrou mapu. Špatná mapa. To bylo co, Majku? Já jsem... Pěknul jsem si o to. Co děláme věc, jo, automatika. A ban jsem měl a nejdeal jsem měl, myslím, na 3 dny. To si nejsem, jo, nejdeal jsem měl na 3 dny, myslím. A jinak takový ty jednodenní, většinou do měsíce mám minimálně jeden. No, to a tím se nechci chlubit, prostě ano, bany jsem měl a ještě určitě budu mít. Teda 20 mívám dost často. Jak se jmenuje? Mě spíš to dochodí maily, co to jde? Taky mě chodí maily. Ale s tím, že strašně moc litují toho, že mě museli dát ban, ale že to prostě museli udělat. Mě většinou přijde mail. Tady máte moje módy, jestli někdo chcete. To je blbec, jo. N12 nechala jedno HPčko. Tak. Já bych poprosil, jo, tady... Jo, OK. Má bitva na hovno. Vybrázdová klikače. A mise splněná. Takže gratuluji hráči Lania, nebo hráčce Lania, nevím teďka, abych nejedne to. V devátý byt. Je to třeba hermafrodita. Za to, že správně byla zodpovězena moje otázka. Herr komisár. Spíš hádanka, ty vole. Když jsi začal číst, tak už se chtěl říct, že to je jaká bible, ty vole. Artin už jde, Cezare, tohle ne, to nemůžem hrát, to kazí tady, to kazí hru. A nekazí. Jo, no, aspoň dáme double. A okej, dáme, já dám Eručko, já daj, ti budu skutit. A tak já, tak teď si to prohodíme. A král, tak to bude prdel, ty vole, tam s tou M12 ve středu a stovek, a to asi za 30. To je prostě nějaký pořádně Himmeldor. A jo! Ty krávo, 5 arty. To si děláš prdele. Tak
tohle to je normálně elbůček, ty vole, na ruby a jako, ale, tady. Jako malinovka. A pět arty, tak tohle to nebude někem jo, trochu. A naše estovka má 200 se. Retro report, že je to bot, ty vole. Kurva, se jsem mu z toho, kurva bitev, no, 4000. Kde je bot, oni tady už nemají bota? Jo. Je tam, i někde bot. I já nebo jdem. Jinak, to kolik. Jako tak tohle pánové, fakt ale masakr, ty vole. Pět arty. Jak záznam z opevnění? Pokud se někdo podíval na první záznam, kde je první část, tak v popisu videa je napsáno odkaz na druhou část Strongholdy z Common Beach. A jako, když na ten odkaz se jen tak nepatrně klikne, tak se můžete podívat na ten záznam. Akorát nevím, jestli je to moc strong, nebo já nechápu. A 93! Musí to zničit, pánové. Už do měřu. Taky vyšnitaš. Ty nesvítíš? Já svítím jako prase, no. Ale já vám ju svítím, protože potřebuji, abyste ho sundali. Ty vole, jedná ty na mě, vy jste vycákla. Dobrá práce. Co udělal? Ela, hop! Ty vole, další! Kdyby, že si ti nesebrali do HPčko, ty vole, za ručko, to není zrovna moc strong tank, ty jo. Ale hvečko tam je dole, to se nemůže vůbec krejt, svině. A? Bum bum? To tam nemůžu. Musíš z báze. Pekný. Baťák, to si děláš prdel, ne? No tak to je... No tak protože enemáci... Jako a naše metka jsou kde? Jo, na F2, aha, na F2 stojí naše metko. Jo. Jsi dostal? No, jako přes držku jsem dostal, no. OK, naše metka, jo, 49 AF, baťák kempuje na bázi, dobře. Dobro. No problém. Animáci už na nás poslali dvě luxusní lajta na suprový pozice, kdyby nebylo mě, tak jsme prdeli. Už. A Cezara. A Majka a ostatních členů týmu. Hvečko. Jako já nemůžu skočit na kopec, ale můžu vlastně, jo, když to tak vidím, tak můžu. No a Estovko, pojď na kopec, jo. A přebijím si. Pánové, poprosím, předměřte si na kopec. A počkej chvíli, nabijem. Tam koukám. No, mám krátký kabel myši. Končíte. 15 sekund odno. Ježiši, light na nás. Ne, do pytle. Ten objekt ho musí to. Tak já se otáčím, no ale jako. Je 7. To jsem zvedal, za kolik jí dám tý E7. E7 tady máte, pojďte pánové. Měřu. A mi to unou akorát. To je had. To sám myslím pás. Je na pásech, no. O tak tohle teda letělo hodně íbr křivě. No, no, to jsem koukal, no. Ty vole, to letělo, ta střela nahoru, stratosféra, řekla kuk, mráčky, ale... Ach jo. Jako tohle nemůžem vyhrát bez medek. No, vedem o pár tisíc HPček, tak... No nevím. Jako já si myslím, že když vystřelí těch jejich pět artin, tak to bude hned o 10 000 HPček dolů, takže... Vlastně, ale... Nějakej dětní... Tady náš Bachat, tady nahoře říká, jestli jste připraveni. Jo, jasně, vole. Nerady nějaký tačítko, potrzu. No a pánové, a... Ukažte svůj skill. Beče to jako, nebylo by špatný bojá detrak. Aha. Aha. Ty aha. Dobře. To ani ten kruh, ani nebyl na čáře prej, ale letělo to těžce za. Tak ty kila jsem mu dal, ty vole. Dobrý, tak mě vykantrovali. Tak to je chodný žejbal. Jako puš tady byl, no ale... Já vím, kde je jedna jejich artina.
Prdele, ten petn tady. Já zkusím to petno. Nice, krásný dokrák. To je by byl dobrý. Cinkelinky. Ty vole, ten má štěstí. Ne, to nejde, on cinka přilítl i ten bachat. No, dívej se na to, ten petn prostě do mě jede. On mě vidí až dává 409 na ránu. Končím. Cítím. Petn mě detraknul. Už má nabito. Dělá to naše heavy, no. To je kilo. To je kilo, je mrtvý. To to dělá. A 40 se probrala. Zkusím ujet, no, ale jak daleko, to fakt nevím. 50 HPček, poslední šance, jako. Takový suicide light. Mají prostě mnohem lepší metka než my. Mnohem. Na malinovku je to buď, no. Konečně štěstí. Je to bych do druhéčka, to mrzám. A proděláme tak 80 tisíc, no. 30 sekund na den. Prdele. No, kdybych tam zůstal, já jsem tam měl zůstat zkusit střílet, no. Je se naše E50 kacová prostě, místo toho, aby si jel někde ke skále. No, 49. Nebudu tady dělat generála, já nejsem generál. Já zkusím poslat na blinda na tu artinu. Pět artin je moc. Teďka v téhle době, kdy je prostě přesnost 0,5, prostě nej, pět artin je moc. Konec, naše báze je bez potu. Naši ISR má jeden... Aha, a 140 plná. Pánové, není šance, není šance na výhru. Teď už nemáme 5000 APček, jako to je v prdeli. Ty naši se nechali dostříhat tak malý děti, že jo. Tohle se rozhodně dělá, to je... nemožný vyhrát. No jasně. Bot napíše prostě, že kempijou. Prostě zkuste střílet, no. A 50 M-ko má prelagy, no, to bych mu i věřil. E4 jde přes pole, to je prostě... A VTčko nebylo spotlý, ne, celou bitvu. Tak VTčko, klasika, ne? Mají prostě luxusní tým, no. Lepší tým, tady rozhoduje tým. Ten, který vydrží díl s APčkem a tak. No jasně, no hlavně když tady nemáš artiny, no. Prostě vole, děláš pár kliků, ale 12 sekund tam, no. Já ho cinkal z boku. On zhasne. Na chvilku se rozsvítí, až pojede. OK, mu to prolítlo kolem věže. Krásně kolem věže mu to prolítlo. Se nemůžu pohnout, sorry. To vůbec není směrodatné. Na sekund. Der ging voll durch ihre Panzerung. Feuererlaubnis erteilt. Jo. Už míří na mě. Škoda, jsem vám pár sekund nahnal, no, ale tohle už je na vás. To ho mělo zabít. Bohužel no, prostě pět artin. Pěkně to zahráli, ale. Čili nabím 25 sekund, to hevečko by muselo odkuchnout. Tak. Ne, artiny hrát nebudem. Nebudem, tak.
Já teda rovnou asi přepošlu tu výhru mezi tím, co se vrátíte. Takže napíšeme získat zlaťáky. On-only neplatba, pošlem teda 500 goldů, poslat jako dárek. Kolik tam mám těch přátel, ty vole. Ježíš, ono to tam aj píše, ty přátelé, jakože klán, ty vole. Ne, to je prase. Už jsem se dotáčel. To ještě, aby člověk věděl, kde je L. Ty vole, tak to je pešek, ty vole. Tu wafli jsem mohl dát třeba a to je moc za dvojku. Počkej, proč mě to neukazuje, že v přátelích? To jsi do přátel? Proč mě to, jo, proč mě to tady píše jenom Lamexe? Copy to clipboard. Je strašně zajímá, kolik má tam wafle damage. Tak. Kdo, že Majku nemáš jako ospičku, Arthur, nebo jsi, tak se mohl možná counterovat, ty vole, s tohle 12. Tondo? He? Podívej se na naše desítky. To, i kdyby se měli mít taky, tak se to posílá. Tak, váš nákup byl úspěšný, takže do 24 hodin by měl dorazit e-mail, doporučuji potvrdit. Jejich lighty nezahrali vůbec nic? No, protože jsem je všechny vyskutil, že jo? No. Jasně, aha, Eručko, druhý největší damage. Kolik mám na spoceného? 4000, dobře, fajn. Dobře. Sorry, já mám největší damage s osmičkou Artenou. Jako ty desítky, ale dívej se takhle, u Heavin se to dá pochopit, protože prostě, podle mě teda, jak Panzera, tam bych čekal aspoň litr, Baťák, to byl Heisel, 49, jak tam nalítl, pak napsal, že jsou to gejští kempři, tak ten mě dostal, 50M měl prej lagy, takže je osvobozený, 140, ale damage, vole. Nevím, co dělal, a... Jako Baťák, pozor na to, Baťák tam letěl na ty enemáky vlastně z toho kopce a... On se nás stál, že jsme ready. Jasně, dobře, ale víš co, letěl a za celou dobu, kdy letěl, vystřelil jednou z pěti. I kdyby vystřelil celý zásob, myslím si, že by aspoň nějaký damage dal, minimálně do toho pětna, jak tam dole potom. Ale to prohráli, ne, že by my jsme měli Artny, ale tady to prohráli naše desítky. Totálně na plný čáře. Ty jejich artiny až tolik neudělali, když se podíváš. Dobrý, hele, jasně, to prostě tohle byla by ta jedna z těch těžkých, hodně těžkých. Zabavný. A říkáte, že už devítky nepojedu? Artiny nepojedem, ale devítku potřebuji hrát, to už je. No, dobře, takže že třeba půjdu hrát ty osmičky a... To je pravda. Desítky. Já jsem tady... Sadličky. Jak jsem tady sliboval to, že ukážu screen, jak mě dala Arty na celou posádku. To 61, jo? Takže já to teda ukážu. Já si myslím, že jsem to někdy ukazoval, ale... Bylo to muset proklikat. Jo, tady tohle je ono. Tady. Jo, vy to nevidíte, takže já to budu muset přiblížit. A takhle, když si všimnete, tak jsem dostal od zasraného Baťáka, počkejte, já se podívám. Ano, od desítkového Baťáka, který má fantastický zásobník, od nějakého blbečka, který mu ho tam dal, tak jsem dostal jednou ráno za 1193 a jednou ráno mě prostě v typové 61. sundal prostě celou posádku, velitele střelce, řidiče a nabíječe, prostě na jednu ránu, jo, Artina se zásobníkem prostě dala za 1200, no, tak co, prostě chcete, no. Takže takhle vypadají hry proti zasraným Artinářům, no. Pak se divte, že nesnáším ze srdce, když tady takovýhle prasárny můžou dělat, nebo že když Lorka dá 300 jak pan zdraví do nástavby a zapálí ho. Tak jako, sorry, ale to jsem asi fakt na jednačí planetě. Přemýšlením. A teď si to představ, že jedeš 100. Třeba dáme příklad, nevím, E100. Na bulldog. Na první ránu ti dá detrak, motor. Na druhou ránu ti dá munici. Na třetí ránu ti dá veš. A na čtvrtou ránu ti dá munici. Znova. Dobrý, ne?
Na každou ránu kritický zásah. Tři čárky na žádném tanku nemám. Nejblíž jsem u Leoše, tam nějak 93 nebo 91%. Na co? Je? Na třetí to. Penis. Aha. Jo, jako. Opět tři artery. Markov, jak co máš? Ach jo. Kam jdem? Levá asi. Co? Asi určitě, jo. Ale já potřebuji odcinkat dvakrát ty své HPčka, nevím, jestli se mám pak dá pár bitev s K1. No, jako, já chápu, že jsou to papírové tanky, ale jako, aby Artina jednou ránou prostě nezabila tank a dala mu insta celou posádku, to je fakt. A neměl jsi jednoho chcíplýho? Ne. No, teď si nejsem jistý, od jakýho piče to je, ale mělo jasně, by být... Artina zase nadává, tak jako, tak když hraj s Artinou, tak prostě s tím nemusíš počítat. A to, že ti může třeba zabít do 75% členů posádky jednou ranou. Ale nejsem si jistý, jestli to funguje u 4 členů. Vím, že u 5 členů posádky nemůže chcípnout na jednu ránu. To jsem někde, myslím, chat, nebo je to někdo někde nikdy říkal, myslím, to je mixer, co? A nejsem si teď fakt jistý, možná kecal. To dělám dost často. Pafle, skurva. Pěkný, že tady to ISO naše krásně brání Arteny. To jo. Podává. Před scoutama, který ho pro jistotu nemají někdo. Ach jo. Je tam wafla. Jdu první. Okej. Jdu si hýčko. Mám lagy. Taky. Jako, pro toho debila, co tam píše, abych ho prozdravil, jako, co ti na to mám fakt odepsat? Fakt. Není normální, aby někdo chtěl, abych někoho zdravil, jako, kolik je, zamysli se nad tím, co píšeš, prosím tě. Michael, zkus to vlastně nějak po Čecha. To je prase, skurvený. Tak se vystřelil. Ty máš dávat killy? No, já potřebuji dingat. Aha. Ale ty piču, když budu dávat netraky, vole, jak to neudělám, kurva. Nevím, možná byste se měli vrátit na balkon. Majku, vrací se? Asi jo. OK. Ty tady zkusím trafit to ISO. Já jdu rozhéčkovat artináři. Napravdě já potřebuji cinkat dvakrát tolik jako svých HPček. Dá 15 damage, no to jako... Musí dělat nějak sám a nějakou... důvod nevrátit? To musí dělat sám. No, odcinkat ty HPčka bych ani neřekl. Prostě když jsem měl své kilometr, tak jsem měl střel 5000 a odcinkávám 7, teda. Ale já si myslím, že by to měli udržet jako... Jaj, oni mají Porsche na bázi. Za nula, jo. Když se to neudrží, tak si u magozy... Já se nemohu odpustit, jak tam krásně stalo. Bych mohl propárat do boku, ne, nepropářit. Ujel jsem cink ty grape! OK, ty vole na balkoně mají prčak. maminko, za co mě trestáš? Ty hajzla. Tak dík. A to nebylo na tebe, že jo? Jedeme. Strong. Armor. No to si děláš srandu, ne? Že 29 celou dobu kempuje, aby ho potom tady šplouchla takhle. Jasně. Oh, rhm, hečka.
Ale je to tady z té strany věc? Já si strandu. OK, já jsem to rám kominul. OK, tohle nevím kam letěl, ale dobře. Jde nebo nejde to tady někde věc? Nejde. Musel bys být rychlejší, ale jako takhle, myslím, že jde. Jo, jde to, ale musel bych mít opravdu něco rychlý. O, oh, super, že jo. Já nemám rád takovýhle bitvy. Hele, ale tak tohle už prostě... Čeho je moc, tak toho je prostě hod příliš, jako. To si děláš! No to! Co? Tak to jo. Prostě na ní nalítne s leopardem a najednou... Dobře, tak ty grá, víte co? Tak tohle byla opět bitva, pár. No, to no, byla teda. Nemám ani 15 damage, nemám vůbec nic, ty vole, lol. Zábavných příhod, zábavných příhod je fakt moc, asi všechny si nepamatuju. To takhle jednou šel, no. A šel jsem, a pak jsem zapomněl, kam jsem šel, to byla nejzábavnější příhod. Fakt, nejlepší bylo, když flérka v autobuse nadávala, že tam byla přidržená a vy, pane řidič, vy jste ale hovado a jede za tři zastávky vystupuje a teď si fotí ten autobus, ne, to číslo a všechno a teď vylezeš ven a chcete to i s autogramem a čumí jak puk. Lol. No, ty vole, ty vole, ti jsou takový kurvy. To mě, to nechápu. No počkej, já se kouknu, jestli to nemám na nějaký mysl. Zapálím ti tři metka, to na těch metkách jsou takový jako, tři mysl. Já si spíš myslím, že správně bys měl ty vylíz a dát jí přes držku, co tam mezi těma dveřmama dělá, jako. Než jako ona by to vynadávala, že je tam přiskřípla, ne, tyhle. To je normálka, ale... To nechápu, to je ne, to jde úplně proti mně, to jde proti přemýšlení, podle mě. Já jsem si teď nevzal to metko, tyhle, zabít tři metka, tyhle, tady jich je jak nasráno. Zase Tommy, tyhle, a zase na malinovce. Já mám úplně, já mám paranoju na té malinovce, vždycky vidím všude Tommy, tyhle, jak nás roznášel v CVčku. 15. Wow. Už taky začátka jsme, jo. Což? Já prostě nevím, proč do píče se sedem na nějaký mapy, na kterých... Ne, nevím, dobrý, ne? Jako já jsem, už jsme to vyhráli, ale víš co? Jednou se ti někdo snaží přesvědčit, že tam máš převahu, přitom oni tam mají o tři tanky víc. Pak se tě zase někdo snaží přesvědčit, že když na tebe jedou vaše strojky, takže prostě jako úplně easy peasy na zničení. Tak je easy peasy na zničení. Tak já třeba... Když mít EHV 183 nabitý atomový hečko a říct, tak... ha, gej, jo. A je to. Co mi strašně na tý 183 líbí, že ty prostě, když potkáš 26 trojků, tak do toho děla, když mu to pošleš, tak to zabiješ skoro půlku posádky, zničíš mu dělo a ještě mu poškodíš munici. To ne, do děla. Jako, ano. Já si prdel, že zhasne. Ne, neděláš si prdel, on fakt zhasne a jede dál. A jedu tam, až někam na západ. Já bych jel na kopec. Strong si je makem. To je konec, tahle bitva. Proč? Nemáme šanci. Tady s těma hráčema. Onda už to vyštíš. Onda vytáhnu šupíku vyštítí kouli, takhle mě levituju. A mění barvy. Černá je z nich kosa. Ach jo. To je strašná zábava jet E75 do kopce. Já prostě absolutně nechápu, proč tomu se brali do piči ty 12-stovky moto. To vůbec se bylo přece OP, že to jelo 40 km do kopce.
Vidíš, tady jsi tam měl teďka namixovanou posádku, tak než jedou na kopec, tak jdou na mateřskou. Ale víš co, mě se strašně líbí na tomto, že prostě fakt dřív ta E75 se chovala jako metko. Já jsem to hrál se 105 už jenom z toho důvodu, že to nabílo 6 sekund a dávalo to za 300. To si nedokážeš prostě představit, jak to bylo OP. Jsi prostě jel a objel si prostě TDčko. Jsi jel furt 40, ty vole. Přes kameny, ty vole, přes bráky si to tam přeskakoval, ty vole. Po OP jako prase, ty vole. To, teď ty jdeš s bídou. Jo, neprorazili jsme pancíř, no tak to jo. A ty don't penetrate the armor. To si děláš zradu, to je 37 přes pole. A znova jsem ocinknul, tak to je krabina, mě tam každý bere. Co? Já jsem tak levý, že jsem ho minul. Takže co mi to hraje za hudbu, za kýpři teplný buzny tam. Dobrý, obě dvě artiny do mě, hotovo. Tak dobrý, nebudou tři po mě, super. A protože to je nějaký s 75, teprve si to valí, ty vole. Prosím, omluvte mou hloupost. Proč náš GVPD zabíjí naše lighty, ty vole? Aha. To mě je strašně zajímalo, jaký k tomu má důvod. VZ-ku už asi skutečně nebude. Pane Centurion, jak to, že jste umřel? Oh, cink! Ah, já musím cinkat! Rychle, svítit, cinkat! Hodem rychle, buzníci! No, cinkejte mě, všichni. Oni mi, že ta mise je retardovaná, že máš odrazit, tyhle. Kdyby to měl být potenciál, tak mě to jedlo, tyhle. No, asi no. Se toto nepočítá ani do trak, ty vole. Ty vole. To je strašná hudba, asi to musím přepnout, ty vole. Toto bylo. Proč je střídí vlastní, ty vole? Ne, počkej, nezajížděj, proč zajíždíš? Dobro. Ale... Na 50 presvítí. Au. 50 presvítí, au. Ach jo. A buknice kropová zabitý svině, hečka na vás. Já jsem takový kemper. Jo, koukám no. Zíně. Aaaa, ty vole, já chci, aby mě cinkali do piči. Ach jo. Vidím. Zhoříš v pekle, Majku. Ah. Damagu? Jedem. Damagu. Jedeme. A, ten tu je. O, dobro. A, já mu dám ten trak, no to bych se potřeboval. Já, odrazila se, už jsem mu po třetí dingnul, to blbečka. A. Já nic neodrazím a. Tyhle, ten Leopard, ten je tak rychlej. Zarek, máte tam nějaký sněm a jde hodně slyšet. Cože? Že o, váš domácí sněm jde hodně slyšet. Jo, teď to je dobře. Pojď všichni vidí o tom, jak tady musíme. Ha? Hečko. Pojď se zeřízko, cinkej, ha! Cink, pojď, dělej, nabíj rychle, cinkej, kurva, šestrát ještě potřebuji. Dobečku. Ne, ty umřeš. Jo, minulý. Boj, čurák. Pak, pánu, já mám 384 damage. To mě jenom má jiný kuřolko, tyjo. Co to ne za skurvenou hru, ty vole. Ty vole.
No jasně, ten tam ty vole, co jdou kepí v keříku, ty vole, hodí se tak, kliká ten tak a říká, a ty vole, nemá to tanku. A já tady jezdím po mapě středo kožil křoví, který vidím, ty vole, tady, jo. Ach jo. To si dělal v prdel, jo. Já to petáčko trefil na svou poprku, hečka, ještě předtím. Ach jo. Hmm. Oh, to je chudák, ty vole, to nic, no, tak teda to byla pěkně pojebaná hra. Nebrá, něco jinačího, já už ty devítky, je to z toho hrabe. Mě už taky to vyloženě serou, takže pojď na ospičky. Ne. Aho, teda. Hmm. Víte, co vás čeká? Zdravě, to tam udí za sračku, ty vole. Já taky. Jak se mně líbí v Common Bitches, no. Uvidíme. Ale vlastně... Takhle, myslím si, že kdybych měl odpovědět na tuhle otázku, tak bych řekl, není to to, co to bylo ze začátku v Teosu. No to jasně, protože se tam přišli, byli jsme bažanti, všichni říkali, ah, what the fuck, fialovej cheater a vedle něj velký hroh, kurva, co to je za duo? Záznam možná bude asi, jo, vypadá to dobře, byla tady ta soutěž, asi to můžem zveřejnit, aby zase já se těším, že zase někdo bude v komentářích pod videem psat, že to byl Evgen Onegin a všichni, ah, chcem 500 goldů. A teď všichni, ah, cheater, jak to, že ta soutěž je neplatná a ty, že probíhala na streamu a to je diskriminace. Ach jo. To je diskriminace, já byl v práci a motá se rohlíky. A sklada se načpá. Já jsem byl v práci, motal jsem rohlíky tady v 7:30 a jasně. Byla neděle. No a co? Tak v pondělí kupuješ pečivo, ne? No ale já jsem taky dneska kroutil koláčem. Ale nemotaj se v 7:30. Ale nevím, vole. A já takhle já si myslím. Motám je většinou tak, když jsem ožral, je to vždycky šáhl do toho pitlíku a vždycky vytáhnu chleba a říkám, co to je, kurva, chci rohlík. Pak když cikra vytáhnu jeden na ten samý chleba, tak tam žádný rohlík není. Ty vole. Ach jo. 40, good tank, já, good tank. Very, very good. Trpí to na motoren, to data dává recyklatory. Jo, to je pravda, já si myslím na to, až 44 dává recykloš, no. A, jo, cinká, tady chámo, hevinu, cinkej, tady je šuntí. O, cink, hovada. Ne, hlínu, do mě jako cink, ano, výborně. Okay. Pojďte, cinkejte, honem, rychle, Tondo, jak panter, zabít, rychle. Tak ty jsi nejlepší, ale frajde, tebe si jdu cvínu. Ono do prdele, kam to stříjí, říkám, jak panter, vole. Ne! Ne! Od koho jsem to dostal? OK, já tady svítím. Jo, aha, na to. Říkám, že teda kvater a ty už ho svítím, Zoruj, kurva, co to je, jak to, že svítí do piče? Jsi jak Tomas Koprej, ty vole, jde s SU 122 44, ty vole. A proti němu stojí dvě E75. Říká, hej Cezare, ty Xpoty, co jsi mi poradil na ty Kennex, ty kdy tak nefungujou. Prosím. No na ten vršek to nepůjde, říkám, to je SM5, o, proto mi dal za 500. Ty vole, proč je misiou, vy hovat a střelíte do mě, ne vedle. Ebonbon. Pojď, je strojko, střílej do mě, pojď, já ti klidně tamágu, pojď. A ta buklice radši vystřelí do někoho. To je v pytli prostě, to je v pytli. Ale mu prostě musí rád zoufící a cinka, který je strojky do zadku. No, já jsem to posral strašně moc. To víme. No vystřel a ten náboj nevyletěl, najednou cinknul, udělal Allah Akbar.
690. Kolik to má průměr? Aha, 750. Už to je dlouho nebylo. Jo, no, to je pravda. Dělej damagu. A 800. A teď mě prosí APčky, má tady mě cínkají ty vole desítky tomu. Damagu. Damagu! Na 32 vůbec není špatný tank. Damagu někde? Usedněte cíkat, všichni chcípněte mi hovado. Ne, damagu! Ej, běžte to nás spotnout, ne? Podle mě potřeboval bych od vás aspoň, abych stal ještě jednu ránu do ní. Ještě tak, abyste se krotili. Budu krotit svůj hovnic jenom na nějakých milimetr. To si děláš prdel, tak on tam celou dobu kempí a pak se rozjede. A on taky. Cinkl jsem 34,85. Prdeli, mám ho tak jenom 3900, no to je jedno. Necelý 4000 mám prostě, 3900, já jsem si dal ještě kilo aspoň, to mě zabítl tu kurva. Ha, první třída. Kolik jsem odcinkal? Wow, 2000. Njuk, njuk. Opět strají tyhle. Oh, já mám velký kalibr, to tady cinkal. Nebudem rád typ osmičky. Tam nezabíjí, vole, nekrpím ke zíku, vole, dá za 5000, vole. Šulda, ty vole. Dáme tady, tady toto dáme. Děkuji, tak tam musím k tomu dát něco. To tam mám u těch. No tak dobře, tak to dám taky, jak je vypuští. Elbo čo. Kolo cinkat 5400, no. To byl strong, tyhle. No včera, já kryl bázi a na mě 4 tanky, až oni mě cinkali. No, může to si ale řekl, že to bylo 390. Ne. Kde je 7, Conqueror, a co tam ještě bylo, ještě něco? No jo, ale jako to byly pak rajčata. Gangarín Conqueror? Ne. Bez bak to video, jak tam stojí ty dvě artiny a jde ta S-stovky za tě kamenem dostane. Náboj, přijde kufr. Jo, to bylo dobrý. To je úplně epický, ty vole. Jako trví ten kufr, ty králo. Víš co, ale to pochopil jenom ti, co viděli to video na to genio. Jo, já vím. A podívejte naproti ten reroll. Pěkný. Z rybiček, ty vole. Nebo tak co to je, jelly. To je jellyfish, kurva. Teď se můžu, vím, že vím slovo, ale nevím, co to znamená. Je to nějaká chlapatá svině, nějaká ta meduza, nebo co to je? Jellyfish. Čak vole, Tondo, ty máš tam ten chat, kurva, tak ať mi na to odpovědějí, číte si. Pro hráče jménem Kamil Herman. Že? Kalamary Vary? Tohle opět nebyl pěkný krok od tebe. Vůbec. To se stalo. To ti přes dávku. Co pak udělal? A dal jsem zatím jenom to, jo, smazal jsem to a nedal jsem ban, ale tohle opravdu nevím, jako jestli vám to nepřijde blbý, třeba blbý, to si myslím, je to správný slovo. A co? To, co jsem viděl teďka v tom chatu. Jako někdo odkaz, tam dával odkaz prostě na svoje stránky nějaký, no tak mě to vůbec nezajímá, jako já toho člověka vůbec neznám, on se tady takhle chce zveřejňovat. To je prostě... Ale no, můžeš udělat to, že prostě zakážeš odkazy normálně. Jsou zakázaný. Jo? Jo. Ale to, že to tam mohl dát. Protože se to dá napsat i tak, aby to nebyl odkaz. Teď jsem přetěl 100 kilový kufr. Ale to něco spolu asi na nás neví, co? Teď už jo. Ty vole, za 530. Že se dá mi motor kaput, vole. Tak to fňuk, ty vole.
Strašně nějakou damáž, oni tady vystřílej. To je úděl E-killa, no. Pánové, druhá strana, nikdo nejel. Já vím, a to nevadí, ta 49 mi teď trošná arty, nechci tady kuchnu arty, no. Takže já jdu zpátky. Teď to jdu zpátky. On nedokáže rozsvítit ty arty, ne? To tak vypadá tak osená, bo. Už to tady. On to před ty lighty, skurven. Jako přifrčeli nám lighty na bázi, já svítím, enemácké arty žijou, to je fantastická kombinace. Jo, jsou tam tři, máme kepnu to bázi. OK, nekepujou, to jsou dobře volové. Aha, no tak počkejte, ale tohle asi nepřežiju, jestli tohle na mě skočí. Já prostě myslím. Nice. Jako tohle se úplně nedá přežít, když tohle na tebe skočí. Teď jsem vedle tebe, ty vole. A tak ať zabijou ty artiny, ty! No dobře, no tak do mě budou dávat zezadu artiny. Protože prostě máme neschopný lighty. Uuu, 212 mi dala za litr. Máme neschopný lighty, ale totálně bullshit. Dobře, tak prostě heaviny, estovky brání obázy a ti lighty jsou tak zasraně blbí. Ježíš, ty děbile, ty vidíš tanka hned to dostaví. 62 Ačko z boku, ding, dobře, přesně to jsem si přál. Takže ježíš, neexistuje ty vole. Doměřuju to 62 Ačko. Tak, já ho mám. Artina jedna vycáklá. Druhá. E50M-ko, teď ti ukážu, jak máš strong staty, ty pičo, jedna fiale. No proč to tak, proč to ne, ne? OK. To na mě teď právě zapil. Aha, goldiák skurvený. Tak jsem si zastřílel, paráda. Skočil dolů, kurvu. Pěkná bitva. Bych tě zasadil dolů, ty vole. Krásně si tě podstřel, děkuji. Ach, jo. Okay, hrál jsi VK2801. Zase mám hikiribir. Ale já udělal misi, jo. Cezar, kdybych ho zabil výstřelem, tak jsem ho měl já, tak se ho zesměl. Aha. Tak to jo. Ale nevystřelím, ten damage se mi nepřičetl. No vlastně ty se ho nepoškodil. Nevidím to VKáčko, takže asi nehrá, no já nevím, tak si ho najdí, proboj, jo, takový neschopný lidi. A hrál 2801. Jako proč já musím odpovídat na otázky, které jsou prostě dohledatelné, ale ne žádný těžký, prostě jenom otevřu statistiku, podívám se, jestli jsem s tím hrál, ne? No kurva, do piče, ale Tondo, jak mají do piče vidět, co to je za tier, když se tě ptají, Tondo, jaké malé ospičkový VKáčko a nevědí, jaké je to tier. Protože ve škole ještě neučili zisky číslice. No, oni za to nemůžou, kurva. Ty jsi si musel stěžovat vás na to, na jejich učitelku. Vyponte se do bitvy jako člen Heavy Tank. Tak jdeme něco dalšího, nějaký polácký tank to chce. To je polácký tank. To je polácký tank, jo? Jo. Hele, Cepine, nejsem Polák. Ještě co nám napíš, dostaneš banána i na TeamSpeaku. Až se připojíš. Švini, nevím, kde to je, ty vole, co to je? Kurva, nějaký šikmovoký to musí být, kde to je, ty vole. To bych to hledal dlouho v Němcích, ty vole. Do prdele, já jsem se polil, ty vole. Ty prase, ty vole, těch vás to nevím. Ale tak můžeš se koupit do domy, vole, až půjdeme na ten sraz, koupím brindáček. Ty vole, ještě to nikdo neviděl, ty vole.
Co piješ, nějaký karamelový mlíko určitě, to je pak nepověděl. Ty vole. Karamelový mlíko, no fuj. Ach jo. To fuj, ty vole, jaký víš piču, co je. Určitě ne karamelový mlíko. On si myslí, že v karamelu je totiž maso, tak to nepije. No, tak ty vole, já v těch kolbásách, jestli ty vole nevím, ty vole, hrášek, ty vole. Ty vole, všude je to tady mokrý. Oh, blbče, se člověk se napít ani nemůže. To co, to je tvůj průser. Nemíš pít. Se neptejte na československý tanky, to je úplně cestná otázka. Jo. A československý tanky, ty vyjde hovada, tady je 1 až 10 a máme 3 kurva, tak co máme dělat? A destroyed enemy two heavy tank. A kretene, ty mě taky neser, nebo si tě taky najdu. Tak to jsem tak trochu v piči. No, jak to, že tu nejsou jedenáctky, kurva. Jak to vidím s tím rovníkem, WTF, co to znamená? Tak uprostřed toho globusu, tam jako černá tlustá čára, tam je na gři. Obsáno. Tam město? Jo, jo. Jede mi tam na oči polsky, jo. A? Jo, jo. Pojdem šukat ti to sklepa. To je starou mamu. Kámoš umí dobře polsky, těle. Umí i dobře nadávat, těle, polsky. Umí víc jazyků. Ale umí z nich jenom nadávat, což je smutný, no. Prdele. Tam ne. To ty víš, třeba tam dá labužní. Jak ti mám čiči, jo? Labužník prdelovi. Ach jo, jo. Takový zadkový pirát. No. Ale já nevím, v jakém jazyce to je, ale v jednom jazyce se řekne hřbitov tuhož kemping. Prosím. Ano, a fakt nekecám, ty vole. Viděl jsem to v nějakém slovníku, ty vole. Jaký Ježiš kemping? Lora, ty no, vole. Ty dámy nebo ne? Asi tam ne, když tam je 50 Bčko. Ale... Prostě v nějakým jazyce se řekne hřbitov tuhož kemping. To je masakr. Ty vole, jako tady se to tady kazí a tenhle prdě. Já se necítím. Jojo, je spotlá proxy. No ale spíš to pade Bčko, jako by mě zajímalo, jestli bude nějaký... To když bude agresivní, tak cípne, vole. Ale protože, no dělej, nakoukně. Jakmile se rozsvítí, to pade Bčko, abych na něj vyjel normálně. A my ho nedáme na 3 rány, nebo jo? Já nevím, usvítím. Je tam ještě si, aha. Počkejte, tak to. Tak to už se mi moc nelíbí tohle. Počkejte, musíme začít dělat nějaké tady hacking pokusy. Ježiš. No. Třeba s tou lorkou. No, jednu ránu. No, to mě nespíš stát před kanonem, vole. Jak jsem ti nestál před kanonem? Ne vůbec, já ty má detraky středo mě arty nápeč, to má se a ty, s tou lorina. Ještě čtyřka je vycáklá. No ale to Ekilo není vycáklý, že jo? Ale já tohle hráče neznám, pojď Tondo, vytlačíme ho. Aaaa, ne, sjem tam. Ježíš, se tady motáme jak hovna v kýdli. Ježíši, co se to děje, to je jaký kokot na polský vlaky. To je svině, ty vole. Cože, OK. Já jsem nevím, co to děláš za blbost. Já to cinkám, to si děláš srandu. Ale sám co heavy, to můžeš uhnout ty kuři brku. Já mám zase red track, ty vole. Já ho zastřelím, ty vole. Já to zkusím rychle projet. Já ho vykleštím. Počkej, Mike jede. Sežeru šumina. Ty, Mike to fakt projel. No. Díknou z blbečku. Prkovi. Ha, vedle. Je čtyřka vystřelená. Kaput. Mike končí. A on mi dá po druhý detrak. Mike, proč děláš taky blbosti? Ale jak mi může dát po druhý detrak, když je to píčovina, ty vole. Protože ti po druhý vystřelil do pásu. A když jsem hned ujel, že jo, no, a on se prostě trefí, no tak...
frajer prostě, no. A, ah, pane I4, vy nevěděl, že střílet do tanku je lepší než střílet do zdi? Jako ale ne, já netrefuju nic, to je už podezřelý. Že cheater code. Tak na mě smutně koukal. A mohl takhle na hovno. Nevím, ještě tu I4 kvěle. Neprobil. Ty vole, mě se tam do toho vyjel, ty vole. Ty vole, podívej se na tu fialku. Já bych se posral, ty vole. OK. Ach jo. Dvě artiny mě dali, no. Tak super. To je svině, ty vole, to je kilo. A mašinka. A šulí mě tam jsou. Pak bude ta 92. Pardon. Nech. Ty vole, kde je ta 92, ty vole? Mrtvá. Už? Aha. Určitě. Oh! Ne, já neměl depresi, ale ne. Ještě se traktor. Oh, to je. Co trefil hezky na ten pastěhečkem. Když se navěš, to bylo navěš. Na co? Já jsem mu viděl jenom pás. Tak to děláš taky blbosti. Když jsem na to, tak bys měl nevyplašil, že by se splašila ruka, že umírá, ale trefil by to. Oh, opět. Můžete píše, už mě to nebaví. To je. Tak co dáme? Božiši! Ale lidi, zkazuju teď do streamu. V životě mi nepíšte takovýhle slovní úlohy, ty vole, já to číst se budu. Maximálně 15 slov čtu, tak je to 16, tak už to nečtu. Lepšího a schopného, který dokáže nastřílet něco. Potřebuji udělat poslední misi na scoutu. Už 3 týdny se snažím a nic. Nejradši bych, když tak byl, kdybys našel ještě podobného op hráče. Samozřejmě pokud budeš mít chuť a čas. Tak napsal to hezky s diakritikou, tak to musím odpovědět. To jo, to asi bude Evžen Onegin. Takže mu to napíšu, es jebačak a vypsat velkému cesarovi a jo, se na vás vysrat, protože budu páce. Já dám asi poslední, pánové. Ok, dáme poslední, dáme jetpacky. No, a je to tady. To je to šumák, to. A prohráli jsme s račátkama. No, je to pěkný, že se tady tomu někdo diví, pro hráče Satyr CZE. Je to furt úplně stejný a jako na otázku, jestli jako, že jo, kdyby to byl druhý účet, tak jako, že bych už na tom měl skoro 30 000 bitev, tak nechci vědět, kolik bych měl na tom prvním. Je to furt jeden na ten samý, no. Účet. To je určitě ten tvůj rerok, vole, si naraz začerejšek, vole. Na to ne. Tak, za předčerejšek, no. Cože? Vole, on se nezamutuje ten osel, ty vole. Baví se tam se ženou, ty vole, jaký mluví karbanátky dietní, ty vole. A my víme piču. Já bych se posral. Já bych se fakt posral, ty vole. To je mám, ty vole. A neposral by se. No to, ty vole, kapusta je karbanátek, to bez děku vidět, ty lidi sračku, vole. Ty vole, to máš pravdu, to se... Hej, to bychom si mohli dát, Cezar má dobrý nápad. Kapustový karbanátku. Ale z kapusty jenom, ty vole, kdyby, ty vole. Tam prostě jde vajíčko v oku, ty vole, slepí kapustu a řekne, a, to jsi z karbanátek.
To byl spíš kapusťátek. Cezare, jestli ty máš chuť na kapustový karbonát. Já určitě, vole. Ale já mám takový ty kapustový většinou s hovězím masa půl na půl. To, a je to trochu kmínu a je to dobrý kapustový karbonát. Je název kapusta, ale zbytek je to maso. Ale to znáte, ne, Fantociho? No. Já ne. Ne? Neznáš? Prej. Ne. Ta. Chyba. Jak dlouho si ty nejedl špakety? Já už ani nepamatuju. 14 dní. Budeš mít čestu se mnou po večeře. Tak, koukej. Vidíš, co to je? No, nevím. To jsou bavorské karbonátky. 4 druhy masa. Šumka, sýr, vejce. Škoda, že neochutnáš. Tak OP film, ty vole. Já bych strašně rád, kdyby se tam ještě něco spolu. Jak se jmenovala tého žena? Ina nebo Inu? Ne, počkej. To fakt nevím. No, něco takového to bylo, no. Ano, no. Lokotraktor. Moc hezká. No, ty vole, já jsem spokojený, mám krásnou rodinu, dceru, ženu, Jo, no, ty vole, tam by byla kávo pizza, ty králo. Lol. Tak to musí být dost nechutný film, jako. Ne, to je fakt prdel, to je jenom tak prostě, je to sračka, ale musíš, na to je taková náladová, no. Vzhledem, kdybys to viděl, bys to měl tedy sračku, ale ty karbonátky jsou nejlepší, jako. Co si děláš srandu? To bych se nedovolil. Nubák. Můžeš mi říct, jak mě tady spotne? Ah, skut, snip, snip. To zasraný hovado z 1390 si chtěl to dělat damage. Tak má už po piči. Děláš si srandu, že mě problá péčkem? Neděláš si srandu. Mhm. Jojo, artinky nestamou prostě, ty vole. Debil jeden. OK, takže jak pan zřejmě na dvě rány rozloupl APčkem do nástavby? Kusy broku. Pod tady takovýmhle úhlem, nemusel nabíjet vůbec goldy, prostě... Čitra. To není co jiného říct, je to čitra. Ten stejný hráč. Tak to jsem nežral teda. To... Ty jednoduchy si nežral takových věcí, že ty... To si myslím, že teda úplně není možný, jako probit, jak pan zra do nástavby APčkem. Už má. V tom případě jsme prohráli most a jedou přes most 3 terečka. Majku, byl bych strašně rád, kdyby se otočil a jo, no. Asi jo, no. A to jako hned. Já se tady ještě musím vysvědět, tý E7 neznáš to. Záznam bude na Twitchi, a i na YouTube možná. Se furt deptejte, na tom Twitchi je to pořád ten záznam. Na to se není potřeba ptat. Nejlepší posádka si myslím, že je na E5. 92% anebo na 140. Jedu. Taky 92%, takže... 90, teda E5 a E140 mají nejlepší posádky. Bachut má kolik? Málo. Nemá na E7 nejlepší posádku? Ne. Myslím, že hraju, to je polácký tank. Pánové, to APčko sklouzlo povalně a dalo mu jenom do trafy. Panové, miluji je vyjmenovaný slovo. Ne. No určitě. Vlastně miluji tvrdým klas. No je, no miluji tvrdým. Ach jo. Určitě ty se miluje s někým? Ty krávo. Tak to je teda, to má pecha teda. To se kvěčil kupu prášky to dno. Cože? Jste blbý tady. Já nevím, kdo to tady začal. Počkej, ale tak jako, ne počkej, to je fakt jako závažně, jako miluješ no někdy nebo smrdy? Já to nebudu komentovat. Ne, radši, ty už je z toho v prdeli, tak jo. Obojetný. Obojetný. Když je pravda, že když dlouho miluješ, tak pak
pak je měkej. Vlastně. Pak je to s měkým už. Ono funguje jako žvikačka občas, vole. Do mě zde suchý a tvrdý, ty vole, do měkký a mokrý, vole. Oh, jo, to je jako konverzace na úrovni, no. Ale jako co, je to poslední bitva. Tak by ti moje spoň nějaký zrušo. Hele, se jezdíš se ty znaš. Dneska, nenatáčíš, hej. Co se na to odepsat? Pocko, seš můj idol a pošleš mi tvůj mzácký účet. Je tady někdo za mnou nebo ne? Vypadá to, že ne, Majku. A to mě docela mrzí, ale. Proč? Umřeš? No možná. Možná. To nedám ty dva tanky, že až nedám. Počkej, já vám něco přečtu, jo. Hráč 7545034517417474546 zdraví do streamu. Tondo, naše teď GVS stovka dala do prdele 120 jednice za 1926 a zapálil ho. Jo, on je nagoldovanej, ty vole. Cezare, no, jaký je kanon na KV1? Bude to jako umí střílet. Tak to je dobrá odpověď. Ale 85 nebo 122. Tebe mi fakt nikdo tady nepomůže, jo. To je neuvěřitelné. Já nepomoc nebude. Hej, dáš chatu plus ahoj. A vypnu. No a dal mi munici. On mi dá zepředu munici, jo. No, epitka, strong. Nejvyšší tier 6. Nevím. Můžeš mi říct, proč to GVčko mi nepomůže? Doměřuje. Co na to odepsat? Je na pásek, no tak ty vole. On se opravil, aha. Tak dík, ty vole, všem děkuju, ty vole, současněním. Není zač. A hrál jsi někdy lolko? Ano, hrával asi před 2-3 roky jsem ohrával docela hodně. A teďka nedávno vlastně, myslím, převčerejškem jsem dal dvě hry. A úplně jsem, úplně strašně polákoval, úplně nechutně. Vidíš ho, Cezare? No, jedu, nevidím ani. Ty vole. Bude záznam i na Instagramu? Tak no, určitě, jasně. Určitě. Jakým to chcete souboru, ty vole? No. To je dobrý, ty vole, kdyby se ten objekt na to tam vysílal, ale mi pomoct, ty vole. No ty by to dělal, no. No tak oni věděli, že za mnou nikdo není, tak oba dva vyjeli na mě, že jo, to je. Ale kdyby tam u mě bylo to... Už zase píšou, yes. To tady zase. Je bílec. Oni jsou oba dva nagoldovaný, ty vole, oba dva. A cinkali mě, ty vole. Já nepochopím, jak mi může dát zepředu munici, ty vole. Že to kole, že mi dá detrak. Epitka, vole, Majku, všude munice. Cože? Epitka je jedna velká půjízna munice. No, z boku to pochopím, ty vole. Ne, je zepředu na vanu normálně. No, já mě blbeček za kempenej, ty vole. No, on má taky dostal munice, teďka. Ten objekt. Chyro, ty král. Mám nabitý hečku. Ono vidí, jo. Ježiši Kriste. Už to zase začínám. Proč jsi v minulém streamu dělal blázda? Co dělal blázda, jo. Zajímavý. Ještě nějaký další perličky někdo napíše. Hečko. Tak paráda. Já, co jsem byl v lolku za divizi, já jsem byl v lolku za divizi dřevo. Občas i podlaha, ale jako... Záleželo na uhlu pohledu, jako. A občas i židle. 140 se nastříhal, jo. Nechápu, jak mě ten jetpack mohl takhle prostřelit dvakrát. Ale by si zase píše? Jaký dělal na M4 šeremona? Já nevím. Já bych tam dal úplně to štokový. Já bych tam, já tomu napíšu. Někdo teď napsal Panther nebo Ferda, rychle zavře tu konverzaci.
prej, Jil 8, bzh, tam dal to Stockov 7. Jo, to mu musí stačit. Někdo tam chtěl, dva lidi tam chtěli VKčka, abych dal ještě jednu, poslední úplně, naposledy. Mhm. Budeš pak ještě hrát, nebo už? Jo, asi jo. Já budu hrát tak maximálně do sítě, půl chrápa. Já finíšu. Dobře, Majku, tak děkujem. Dík, bušte. Nezapomeň, Majku, ve středu, jo, budu se těšit. Jo. Když jsi to říkal, jaký den? No v úterý, že jo, ale tak úterý, jako nech... jasně, no, tak ve středu. Nechtěl to, a ty se myšlej o tom, o čem jsme se bavili. O té propagaci, jo, rozumím. Bez dít, ty vole, Mike, to, aby mi na boku autobusu vylepenej, ty vole, to billboard, ty vole, to cek dry, ty vole, streamuje, tehdy a tehdy. Co to? Na paneli to napíšu. Aha. To by mohlo být zajímavý docela. Linka 3, Tomcek. ty vole, jsou švíni, pane, že to je. Ne, ne. Tady se vyjadřoval se takhle. Kdybyste viděli, co se udělal, tak byste říkali, že dělám jogu, ty vole. Což je ještě jednou. Jist, protože jsem si, ty vole, hlavu až do podpaždy, jak se protáh. Nic si, tak my se potom, my se uslyšíme možná zítra. Jo. A jinak se teda loučím divákama. Trošku to musí být zaleva, jo. Majku, díky moc. Zatím. Zatím, ahoj. Jako já se bojím té webky, já si myslím, že s mým uploadem ta webka bojí asi, že to tam posílá fakt tři tak skrýtoty. Víš co, musíš se vždycky před každým streamem vyfotit, já tam dám tu fotku. Já si napetaju tu takovou tapetku a budu říkat, on se nehejbel, on nehejbel. On se nehejbel, on je klidný. Neklidný, nebo má ti do stolu ten tam myš, ty vole sklady slyšící, ty vole, to furt bude takový ten smutný díraz, srací. A lokotraktor. To mohlo trefit. Netrefilo. Jako, proč to 50 Bčko? Vždycky, když ho zamířím, začne couvat. No, tak, OK. Jako... asi byl čas už to ukončit. Já jsem viděl, já to měl zítku, ne, takovou tu malou skurve, kde podřel tý cestě, jenom, ale se nějak tady ta antenka, tak se to poslal, ty antenka, ono to zabilo. Kolik vás tam je, pro boha? Ty vole, tak to bylo op. Já si stopnu za tebe, oni jak to vyjíždět nebudu dostávat. 50, bingo. Zazora, nestoupej si za mě, protože tam nahoře... Oh, pěkně dostal. Ty vole, Pfaffentakl. No to je všichni cinkovi, ty vole. Naši je sedmička cinkla baťáka. Baťák zabíjí je sedmičku. Já zase nemohl nějak hodit sice krep a... No jako, ale ze středu je baťák a pade bengo, no. Jako, no, no naše je sedmička tam je. Hermácký VTčko. Vidím. Takže je sedma končí. Je sedma jede na mě. Je sedma je u mě. M103 jde na mě. Barebečko ze středu, no, tak... Na hovno. Tam můžu hodit akorát F7, to je všechno, co můžu. Jako na co máme ty teda na té druhé straně. Do čeho mám jít do první, asi do té sedmy, co? Asi jo. Hežka. Tohle to nevypadá dobře. Nevypadá. Dobře. To 50Bčko z vrchu do mě střílí. No, OK, rozstřílelo mě neviditelný 50Bčko.
Končím, ze spodu na mě jedou tanky. Tři. Jsem se sekl. Neumím vyhrát bitvu, když prostě do mě střílí neviditelné tanky. A teďka mě zabije prostě scout. Ty vole. Krásná bitva, no. A jsem cink léva. Tady bylo úplně krásně vidět, jak vy prostě potřebujete podporu, jako... tady v tom městě jsme byli... Byli jsme tam tři. Dobře, čtyři. Čtyři proti jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, asi devíti nebo desíti tankům, takže jsme byli čtyři proti desíti a celý zbytek našeho týmu jel přes druhou stranu a srali se tam s pár tankama. A my bychom je rozstříleli, kdybychom tam měli ještě jeden tank nebo jednoho četaře. No to ano, no, ale mě jsem měl střílet nebo trefovat spíš, to bylo na hovno. Kdy jsi to hned za tebe? Já na ně viděl? No možná bys viděl, ale jako z 50 mě prostě rozstřelil ze středu. Já jsem dostal, kolik jsem dostal rán. Od 50 jsem dostal 4 rány. Všechny prošly prostě. Já jsem ho dvakrát minul, to 50. Dvakrát jsem ho minul. Ok, no. Takže to hold. To je 30 repor. Ale to tak prostě je, no. Dobrý nos, tak takže tohle byla poslední bitva. Taková blbá ruce. Ale tak jako nastřílel jsem si něco. Já to teda asi rozpustím. Tam byla otázka. Jaký hrajou jináčí hry? Tak já si myslím, že Cezar by o nějakých věděl. Bo jak jináčí hry kromě VOTčka, tak viděli jste určitě už War Thunder, viděli jste Star Trek. Pak s Cezarem hrajeme, nebo hráli jsme, ale určitě někdy zahrajeme zase Civku. Mm-hmm. Pětku, ne? No, Brave New World. No a ne, vlastně všechny ty datáči, co tam jsou. No ale ten Brave New World je to jako, víceméně to největší DLCčko, se tam asi Meister a Brave New World. Pak hrával jsem docela, mám myslím 300 hodin odehraných na Team Fortress 2. A pak tam, nevím, to lolko jsem hrával docela často. Jsou tam určitě další hry, no. Já nevím, třeba kupoval jsem si hru Rus, R.U. Rush. Nebo, no, něco takového, no. Pak jsem dost mám nahranýho aj na... Empire Total War. Spoustu hrajer, jako to je... To no, dobrý, vyhráli to. Vyhráli jsme, no, tak já jsem nastřelil čtverku, ale prostě... To banebičko měl být mrtvý. To si vůbec neměl zahrát. No. Artina nám tam hodně pomohla. Docela dost nám tam pomohla Artina, no, ale... No, to tak prostě bylo, no, takže... Děkuju za to, že jste přišli. Gratuluji ještě jednou k vítězovi a určitě tady takovýhle random soutěže na vědomosti bychom mohli udělat. O, já nechápu teda, jak je to možný, že to někdo poznal. Protože... Já nevím, já jako upřímně, já jsem za celý svůj život přečet povinně asi 3 knížky. Jo, a... pravda, ještě s Tomem jsme hráli DayZ-ko, no, to, za to bych ho ještě nejradši teďka něco mu udělal. DayZ-ko jsme hráli, no, to taky si bych si už někdy zahrál. No, spoustu her prostě, strašně moc her. Dost jsem aktivně hrál před pár měsícem a to Star Wars The Old Republic, ale potom, co mě, co si do té hry nemůžu koupit to, datadisk, tak... jsem to přestal hrát, protože to pro mě ztratilo cenu. A na tom jsem docela dost ujížděl před asi dvouma měsícema. Jsem denně prostě furt toho seděl. A když se vemu, že mám ty vole nahráno 2700 hodin na Empirech, ty vole, tak je to docela... Pravda, no, ještě s Cezarem, Age of Empires, jako... No. Tam, co to bylo? HD edice, ne? Dvojka? Pak dvojka. Trojky. Kompletní set, trojek, no. Ale spoustu her prostě, spoustu her. No.
A takže ještě jednou děkuji, děkuji Cezárovi za to, že tady mohl být a rozesmávat lidi. A no problém. Zítra teda, já bych zítra klidně se nebál něco od těch 5 do 7 hodin, nějakou dvouhodinovku udělat. Cezar tady nebude, možná paramedik, uvidíme, jestli bude mít čas. Tom nevím, spíš asi ne, bude taky muset tvrdě pracovat. A takže někoho určitě splaším. Takže už to budu protahovat. Ahoj. Ahoj.